No, tak já vás tady vítám. Se jmenuji Pavel Klavík a budu povídat o úžasném programovacím jazyku Clojure, který používám posledních zhruba 5 let. Nejdřív něco o mně. Já jsem CTO a spoluzakladatel českého startupu Orgpad. Orgpad je nástroj, který teďka tady přímo vidíte. Ta prezentace je udělána v Orgpadu. Je to nástroj na vyrábění takových dvěch, řekněme, digitálních nástěnek. Běží to v prohlížeči, uděláte si tam digitální nástěnku, můžete ji prostě na něj kolaborovat s více lidma, můžete ji sdílet, dá se z toho udělat velice pěkná prezentace. A celý Orgpad je právě naprogramovaný v Clojure, o kterém dneska budeme mluvit. Jinak já předtím jsem se zabýval vlastně teoretickým matematickým výzkumem, výzkumem na pomezí matematiky, informatiky, návrh různých algoritmů na výpočty, věcí nad grafama, vizualizace dat, kreslení sítí a takové věci. Trochu to souvisí s tématem Orgpadu. A po PhD jsem ještě rok a půl působil v Google na pozici softwarového inženýra pro vyhledávač, kde jsme se zabývali obrovským grafem souvislostí. Ty šipky znamenají, že nějaká souvislost, ta prezentace je dělaná jako síť a když to propojuju, tak v hlavě mám nějaké propojení. Jo, ne úplně jako formální, ale neformálně bych to jako, nemají rozhodně stejný význam. Ale jako tady to souvisí vlastně, nějaké věci z mého doktorátu třeba se potom objevujou v Orgpadu. Ostatně tu myšlenku vymyslel můj neoficiální vedoucí. Tady budeme bavit o Clojure. Tady je důležité si uvědomit jednu věc, že my jsme extrémně malý tým, takže potřebujeme pracovat co nejvíc efektivně. My prostě nemůžeme k programování přistoupit takovým typickým způsobem, že na problém nasadíme nějakých 100 opic a oni to prostě budou kodit v Javě nebo v něčem takovým. My potřebujeme prostě co nejefektivněji využít náš tým. A Clojure je skvělá technologie, ke které jsem se dostal poměrně náhodně a ona způsobí, že jste výrazně efektivnější při programování, než kdybych používal něco běžného. Ten jazyk je hodně odlišný. Já jsem tam, slyšeli jste někdy o Clojure? No a používali jste někdy? No, takže, nevím, strávil v těm více než 10 minut, nebo jako, jo. No, tak prostě nějaký trochu podvědomí je. Ten jazyk teda není jakoby extrémně novej, není to něco, co se vymyslelo oni. Ten jazyk má teďka přes 15 let. Je velice unikátní v tom, že ho vymyslel Rich Hickey, což byl člověk, který 20 let se věnoval programování velkých informačních systémů. A postupem času od jazyků jako C# nebo Java přešel k tomu, že by věci chtěl dělat funkcionálně, tak psal třeba C# v nějakým divným funkcionálním stylu a pak zkoušel Lisp. A jako on mu fungoval skvěle, až na to, že pak, když to chtěl nasadit do produkce, tak ho s tím ta firma poslala někam a musel to přepsat, myslím, říkal tenkrát do C++, což způsobilo, že kód byl pomalejší, 10x větší a v podstatě si řekl, jestli dál chci programovat, tak musím udělat Lisp, který jde nasadit bez problémů v produkci. A to je Clojure. Je to extrémně stabilní jazyk s malým jádrem, ten jazyk je hrozně jednoduchý. Dneska ukážeme, jak teda většina jazyka funguje. A je teda rozšiřovaný s pomocí knihoven na dalších nástrojů. Zásadní část Clojure, ta filozofie je jednoduchost. Rich má skvělou přednášku, kde vysvětluje rozdíl mezi slovama snadný a jednoduchý. Že to znamená něco úplně jiného. A většina věcí se spíš soustředí na to snadné, než na jednoduché. Tak můžu doporučit. Nějaká taková trochu validace je, že ho používají dneska stovky firem. Jo, jako ta komunita lidí, kteří používají Clojure, furt roste stabilně, lidi jsou mu hodně oddaný. Takže to najdete i v různých jako velkých firmách. Za zmínku stojí Nubank, což je brazilská banka, která startup, který je hodně na vzestupu. Myslím, že nějak měli IPO poměrně nedávno s nějakou valuací 40 miliard dolarů a je to prostě celý ten ekosystém mají postavený na Clojure. Dokonce i koupili Cognitec, což byla firma, kterou Rich založil, která Clojure vlastně vytvářela a pracovala s tím. Takže jako Clojure se dá používat, tady je nějaká výpověď v podstatě, že
rychleji se vytvoří software s lepší kvalitou, vyhneme se prostě neočekávaným chybám, kde jedna část kódu ovlivňuje jinou. Ten kód je mnohem menší, tady si odhad pětina, myslím, že ty odhady v průmyslu jsou tak pětina až desetina, než kdybychom to psali v nějaký Javě nebo v JavaScriptu, což je super, čím méně kódu, tím snadněji se to pochopí, najdou se v tom chyby a tak dál. A nejde jenom jako o redukci, že by tam bylo méně písmen, ale že ten kód je prostě jednodušší co do struktury. Mimo jiného teda používáme, jak jsem říkal, Forkpedu. Tam to vychází zhruba tak, že po 5 letech práce má celý kód Orkpedu zhruba něco přes 110 000 řádek. Velká část toho kódu je frontend, no, běží v prohlížeči, nějaký kód je sdílený a pak máme server, prostě běží to že celý v cloudu a data máte prostě vždycky k dispozici kdekoliv. Jo, kdyby to byl prostě ekvivalentní projekt, řekněme v JavaScriptu, tak ty odhady by byly tak ten milion řádek a nevěřím, že bychom to prostě v našem týmu vůbec byli schopni fyzicky napsat. Jo, že... jo, takže mimochodem docela pěkná věc, když si chcete odanalyzovat nějaký gitový repozitář, je spočítat ten graf, to vám vizualizuje, že si vezmete jednotlivý řádky kódu, jak byly napsaný po letech a podíváte se, kolik těch řádků přežilo. Jo, takže my jsme to někdy začali psát na Vánoce, tak prostě ten první rok tam nic moc není a pak prostě další rok se napsal tohleto množství kódu a prostě postupně ten kód jako mizí a nahrazovaný novým. Z toho prvního roku psaní tam přežila, řekněme, zhruba polovina, později z toho přežívá víc. Je to vlastně dost překvapilo, kolik toho kódu přežilo, protože člověk má pocit, že furt všechno přepisuje, jako trochu můj styl psaní a nejdřív to zkusím nějak napsat a pak to prostě vezmu a udělám to líp. A postupně to vylepšuju, ale přežívá toho poměrně dost, je to vlastně hodně stabilní. Najdete příklady v open source projektech, kde to přežívá hodně, třeba Linuxový jádro je hodně stabilní tam ten kód. Najdete příklady, skoro každý dva roky je ten kód úplně zahozený a napsaný novej. Je to docela zajímavá metrika, nevím přesně si se o ní dá říct, co jako říká o kvalitě toho projektu. To by asi stálo za nějaké další zkoumání do budoucna. Já jsem tenhle graf mě napadl, když jsem viděl tenhle graf pro kód Clojure, který je naprosto unikátně. Jestli něco takového neviděl, to ukazuje tu extrémní stabilitu. Rich měl dobrý talk, kde vysvětoval, jak i Clojure designuje, jak o tom prostě důkladně přemýšlej. Opravdu to funguje, že ten jazyk má být stabilní. Jo, při jakýmkoliv upgradeu se tam dodá pár věcí, ale zásadně se to nemění. Rozhodně se nemusíte třeba bát vůbec upgradeovat z jedné verze na druhou. A tohle to potom se nějakým způsobem i přenáší ve zbytku té Clojurové komunity, že ty knihovny jsou typicky třeba 3-4 roky neupdatované, ale to neznamená, že je mrtvá, prostě ta knihovna je hotová. Protože se musela furt updatovat. Že? No to jsou nějaký softwary, já to tady teď hledat úplně nebudu, ale můžu dát odkaz. Jo, jako jsou. Tohle je nějaký Pythonový softwary, tenhle ten se mi nepodařil rozjet, jsem rozjel nějaký jiný a můžu jako ukázat, jak jsme to generovali, není to složitý. Jo, takže jako ten jazyk je postavený teda tím způsobem, tak si pojďme ukázat nějaký kód, aby jsme viděli, jak to vlastně vypadá. První věc je, že to je Lisp. Nevím, jestli jste Lisp viděli nebo používali. Pokud ne, tak je to jeden z nejstarších programovacích jazyků. Jako opak těch starých jazyků, co byly blízký prostě assembleru, blízký s tomu, jak ten počítač fungoval vevnitř, tak Lisp vzniknul v matematice. A je to jako velice dobře vymyšlený základ je, že v běžných programovacích jazycích píšete, když chcete zavolat funkci, tak napíšete jméno funkce a parametry dáte do závorky. V Lispu se udělá jediná věc, že ta závorka se posune o jedna doleva. Takže a typicky si tam čárky nepíšou, protože jsou zbytečný. Takže mám prostě kulatou závorku, jméno funkce a zatím prostě mezerama oddělený parametry. To je drobná změna, že jo? Nic zásadního. Důsledky toho jsou docela zajímavé, když o nich já úplně mluvit nechci, protože najednou máte, to je datová struktura. Takže jako vy programujete pomocí datových struktur. A s tím se pak dají dělat hezký věci. Nějaký příklad.
Máte slavný FISBAS, máte pro čísla, řekněme od 1 do 100, vypsat prostě buď toto číslo, nebo když je to dělitelný třema, tak FIS, když 5, tak BAS, když obojím, tak FISBAS. Tady je implementace toho, tohle to je teda, to tady běží jako interaktivní okno, takže to můžeme ten kód měnit a koukat se, co se děje. Tak první věc je, že je tam nahoře funkce range. Funkce range vám dá čísla v té základní variantě od 0 od 0 do n. Pokud tam dáte další parametr, tak to je odkud začíná a pak kde končí, ale bez té končící hodnoty. Takže dostanu seznam čísel od 1 do 100 tady. Dusík funguje něco jako for cyklus, takže ten vnitřek se vám zavolá pro všechny tyhle ty hodnoty i. No a vevnitř je kont. Kont funguje, že to je vždycky dvojce podmínka. Když ta podmínka je správně, tak se vyhodnotí ta další forma zatím, a jinak se jde a čte se další podmínka. Takže je to něco jako if, then, else, ale s těma více větvema. Jo, takže pokud číslo je dělitelný 15, vypíšeme FISBAS. Pokud je číslo dělitelný 5, vypíšeme BAS. Pokud je číslo dělitelný 3, vypíšeme FIS. A ta else větev, když ani jedno není splněný, tak prostě vypíše to číslo tak, jak je. No, takže tohle to je ukázkový kód v Clojuru. Možná, když se na to teďka jako podíváte a znáte jako i ty běžný programovací jazyky, jak si říkáte, na nějakých strašně moc závorek, s tímhle tím budu pracovat. No, tak jako osobně si myslím, že to je v zásadě jako neproblém. Ono dokonce těch závorek tam je jako podobné množství, jako když programujete v čemkoliv jiným. Akorát jsou umístěný rozdílně, že vy tam, že typicky třeba v nějakých těch C-čkových jazycích máte tady takový ten, no, jako seznam těch závorek prostě na konci, no a v Clojuru se prostě dá na jeden řádek. Proč by se tam vkládaly zbytečný prázdný řádky? Cože? Že to může být v obou jazycích oběma způsoby. Jako může, ale je to prostě nějaká jako konvence, jak se ten kód jako formátuje, ale jakoby je to tak, že když se tohleto ukáže někomu, bude zvyklý na to C-čkový formátování, tak tady jako první věc, co si všimne, je, že tady vidí prostě tři závorky za sebou a už jako děsí, že prostě je tam moc závorek. Jo? Jako, reálně, když v tom chvíli pracujete, tak ty závorky už vůbec nevidíte, vidíte prostě strukturu a navíc ty závorky jsou mnohem konzistentnější, ta syntaxe je výrazně jednodušší, tady máte prostě nějaký JavaScript funkcionální, tady je hromada nějakých divnost symbolů, který musíte jako studovat, jaká je tam priorita, co se jako děje. Ty pravidla jsou poměrně dost složitý, třeba napsat si vlastní parser na JavaScript není něco, co bych úplně toužil dělat, ten lispovej parser je výrazně snažší. A jo, takže je to konzistentnější a navíc typicky, když editujete kód pro Lisp nebo pro Clojure, tak používáte speciální editor, který pracuje po závorkách. Takže tam jako základní jsou struktury, uzávorkované struktury, my máte transformace, že třeba závorku vyrejzujete nahoru nebo posunete závorku doleva doprava, na to máte klávesové zkratky a umíte s tím dělat nějaký základní transformace. Takže když se na to člověk zvykne, tak s tím není žádný problém. A jsou z toho jako další benefity. Jo, kdyby vás to prostě zajímalo víc, tak tady mám ještě prostě nalinkovaný dva dokumenty, tohle je přehled toho jazyka, ty základy, informace, jsou tam různý videa. A pak tady je dokument, kde je interaktivní tutoriál, jak jste viděli ten FISBAS, tak stejným způsobem je udělaný tutoriál na celý Clojure. Obrovská výhoda toho je, že si můžete Clojure tak hodinu, dvě vyzkoušet a nemusíte nic do vašeho počítače instalovat. Takže to je Clojure, tak pojďme si udělat nějaký demo, jak se v tom programuje. Tak já tady mám, tohle to běží teda v IntelliJ. No, dotaz. Co znamená ten diagram s těmi pruhy? Ty pruhy, to je z nějakého touku, co Rich po 10 letech mluvil o Clojure jako retrospektivu. A tohle to jsou podle něj ty jako nejzásadnější problémy v programování. A zeleně jsou ty, který si myslí, že Clojure řeší. Že třeba tady ty různý překlepy a takové věci, tak to podstatný není. Hodně jazyků se na tohle zaměřuje. A ten Clojure má takové věci, jako třeba vyřešenou konkurenci, že můžete bez problémů programovat pro spoustu threadů naraz.
No, takže to no, ukážem si jako všechno. Takže jako ten jazyk je vymyšlený dobře. Já se teda tady v této přednášce chci zaměřit na jeden konkrétní aspekt toho jazyka, který mně přijde úžasný. Ta myšlenka je skvělá obecně a zároveň myslím si, že měla být platná všude. Bohužel to v tom programování tak nevypadá. A to je interaktivita vývoje. Že ta myšlenka je, že já při tom programování chci vést s tím počítačem, s tím programem nějaký jakoby dialog, že prostě se můžu na něco zeptat, on mě prostě odpoví a můžu to trochu vylepšit a můžu mu něco dát a prostě když to nefunguje, to trochu upravím. Mám prostě okamžitou zpětnou vazbu, typicky takový ty kompilační cykly, něco napíšu, zkompiluju, spustím, ještě čekám třeba, ono to běží 2 hodiny prostě někde v cloudu, jak to mě to víc připomíná komunikaci formou e-mailu. Do e-mailu musím všechno dopředu napsat, když udělám cokoliv blbě, tak dostanu prostě za spoustu hodin odpověď na něco jiného, na co jsem se neptal. Není tam prostě ta interaktivita. No, když jsem pracoval v Google, tak jsem tím dost trpěl. Tam prostě věci trvaly strašně dlouho a když prostě si pustíte nějaký výpočet a vy se prostě druhý den dozvíte, jestli to funguje nebo nefunguje, tak prostě programujete hodně jiným způsobem, než když se to dozvíte za 2 sekundy. No, takže tam mám nějaký, tohle je teda IntelliJ, je tam nějaký plugin pro Clojure udělaný. Když se otevřeme tohleto okno, to se nazývá REPL, to je jeden nástroj pro tu interaktivitu, tak to je takový okno, tady si můžu prostě pouštět nějaký příkazy, můžu si prostě napsat nějaký Clojure kód a mě se ten kód hned vyhodnotí a dostanu odpověď. Takže to možná i z nějakých jiných programovacích jazyků, taky nějaký konzole znáte. Třeba nějaký, co asi bychom, jako když budeme se bavit o Clojure, bychom měli začít, jak vypadají data, datové typy. No a datové typy, máte tam nějaký základní datové typy, kdybyste asi čekali, tak třeba prostě číslo 42 je číslo 42, může prostě číslo je číslo. No, máte prostě floating point, máte stringy, no, do úvozovek, jo, máte nil, což je v jiných jazycích se to typicky nazývá null, null pointer. To v Clojure typicky reprezentuje nic. Výsledek je nic, nebo výsledek, já nevím, třeba vstup byl do funkce chybnej, tak často ta funkce vrátí nil, místo toho, aby vyhodila výjimku. Dost často ty funkce fungují, že když na vstupu dáte nil, tak vrátí nil a takovým způsobem se pracuje. Takže typicky je to absence nějaké hodnoty. Potom máte booliny, true, false. A že jsou nějaký další typy, ale jeden, který bych chtěl zmínit, jsou klíčové slova. Ty se píšou s dvojtečkou. Klíčové slovo. Klíčové slovo reprezentuje samo sebe. Na první pohled by se to, jako se to tolik neliší od stringu, ale ty klíčové slova se používají jako nějaký jednoznačný identifikátory napříč kódem. Třeba když máte v nějakých jiných programovacích jazycích, že si nadefinujete nějaké jako konstanty, abyste třeba v kódu nemuseli prostě nějaký enum udělám a prostě mám jako výčet, že tam budu mít slova místo toho, abych měl čísla 0, 1, 2, 3, tak něco takového si můžete představit pod těma klíčovýma slovama. Oni jsou vevnitř zabudovaný, že se v tom jazyku dá extrémně rychle porovnávat, takže kdybyste chtěli porovnávat stringy místo toho, bylo by to pomalejší. A klíče, jak se to bude říká klíče, nebo klíče, tak klíče se používá jako klíče v mapách typicky. No, takže mimochodem klíče můžou mít jako ještě namespace před sebou, takže můžou mít jako plně kvalifikovaný jméno, že je to jako něco třeba orgpet, jméno hello, a tím můžete mít, že ty identifikátory jsou jednoznačný napříč celým kódem. Ano? Klíč typicky reprezentuje sám sebe, zatímco symbol typicky reprezentuje nějakou jinou hodnotu. No, je tam ještě existují symboly, jo, že můžu prostě tady mám, hello, mě říká, že to neví, co to je, když bych to jakoby, no, tak můžu prostě, jakoby symbol na něco odkazuje, typicky se řekne, že to je nějaká funkce, nějaká hodnota a pak to je tím symbolem jako nazvaný, zatímco klíč reprezentuje sám sebe. Je to nějaký jednoznačný identifikátor. Vy toto chcete, protože vy v těch hodnotách chcete reprezentovat kód a kdybyste si třeba představili, že chcete programovat v JSTu, tak se to dělá blbě. V programovacích jazycích máte klíčové slova, máte
stringy, když to smícháte všechno dohromady, tak je z toho trochu bordel. Takže ty klíče i z tohohle toho důvodu potřebuji v tom jazyku být, abych vlastně mohl odlišit klíče a stringy. Takže jenom jako takhle, tohle to jsou základní typy, uvidíte ty klíče prostě všude v mapách, jo, se používají. Jako, takže tohle to jsou ty základní datové typy a potom máme, že můžeme komponovat do nějakých datových struktur. Ty datové struktury jsou v Clojure 4. První je seznam, který se dá do kulatých závorek. Třeba 1, 2, 3, když to tady pustím, tak se mě zobrazí chyba, protože tady toto by bylo volání funkce samotný. Takže by to, že mě to píše chybu, že jedničku, což je Java long, tak to není funkce, neví, co s tím má udělat. Seznamy se typicky tolik v běžném kódu nepoužívají, ale používají se, když chci reprezentovat kód v Clojure, takže nějakým generování kódu. Dá se to takhle escapeovat a pak je to seznam. Jako spoják. No, potom typicky spíš v kódu radši použijeme vektor, což prostě něco jako pole, prostě mám uspořádanou entici nějakých hodnot. S tím, že teda v Clojure se dají libovolně míchat typy a dají se do sebe ty datové struktury zanořovat. A vektory teda fungují tak, že já mám rychlej přístup na libovolný index a můžu efektivně přidávat na konec. Když se přidá do prostředka, tak to znamená, že ten vektor celý musím postavit znova. No, takže když si třeba zjistit, jak vypadá čtvrtá hodnota, že jo, to je index 3, tak dostanu ABC. Takže to jsou vektory, uspořádané entice, když mám prostě pořadí, a pak jsou situace, že pořadí nemám, tak jedna z těch struktur je mapa, že mám přiřazení, že mám vždycky nějaký klíč a k tomu nějakou hodnotu, tak ta se zapisuje do složených závorek. No, nějaký příklad je třeba Ačku přiřadím 1, 2, 3, Bčku přiřadím A, B, C. Ty typy můžu míchat úplně libovolně, že vektoru 1, 2 přiřadím X, Y a 12 se přiřadím vektor 1, 2, 3. Tohle je validní mapa. A ty, asi tu mapu nějak označím, aby jsme s ní mohli pracovat. Tak já u té mapy se můžu ptát třeba, jaká je hodnota nějakého klíče. No, to je rychlý. Dostanu ABC, nebo tam můžu něco nového dodat. Jo, tak na to je funkce asous. Do MK dodáme třeba hodnota XYZ bude ABC. A v této mapě i vidíte, že XYZ je tam dodaný. Zásadní vlastnost Clojure je, že ty všechny datové struktury, jsem vám ukázal, jsou imutabilní. Takže to původní M-ko tady je nezměněný. No, to, co tady vzniklo, jakoby, můžete si to představit jako nová kopie bokem. Takže kdykoliv, kdy já mám takovou datovou strukturu a udělám nějakou modifikaci, něco přidám, smažu, upravím, tak vytvářím novou kopii bokem. Když se nad tím trochu zamyslíte víc, tak udělat novou kopii bokem, tak to bude strašně pomalý. No, takže ono se nedělá nová kopie bokem samozřejmě. Ono to vevnitř funguje, že ty datové struktury jsou nareprezentované jako nějaký hodně rozvětvený stromy. Když se udělá update v té datové struktuře, tak se jenom pozmění malá část toho stromu a ten velký zbytek stromu je sdílený v paměti. Takže Rijiki strávil z těch 2 let, jak pracoval na Clojure, velkou část v tom, že řešil, aby tyhle datové struktury byly hodně efektivní, aby byl Clojure rychlej. A nebylo známý, jak udělat imutabilní hashmapy, takže musel vymyslet, jak udělat efektivní imutabilní hashmapy. A výkon Clojure je velice dobrý. Tak. A má to jako velký benefity. Obecně jako platí, že když můžete mít strukturu, co je imutabilní, skoro vždycky chcete, pokud nejste v situaci, že víte, že nechcete. Takže by to jako výchozí chování by mělo být programování, že je všechno imutabilní. Jo, poslední datová struktura je množina. Se
píše jako hash a potom složený závorky. Jo, to je vlastně dost podobný jako vektorů, ale nezáleží na pořadí. A můžete se prostě rychle optat, jestli tam nějaká hodnota je. A můžete tam do té množiny rychle něco dodat nebo odebrat. No a s těmahle datovými strukturama, když je můžete prostě řetězit do sebe, větvit, tak dokážete nareprezentovat v těch datech úplně cokoliv. Jo, takže je to jakoby, je to trochu, no, prosím? Ty funkce, které mají na konci ten otazník, to znamená, jakoby to jenom... To je věc jako otazník, výkřičník a spousta dalších věcí, prostě může být v názvech ten normální znak, jako že to nemá jakoliv rezervovaný. A je to konvence, že když je otazník, tak to vrací bool. No, měl by to být nějaký test aspoň. Když je tam na konci výkřičník, tak to provádí nějaký mutace zase. Takže jako, ale je to čistě konvence, můžete si to psát, jak chcete. Kompilátoru je to úplně jedno. No, obecně jako Clojure je hodně nastavený, jako i to prostředí, já říkám, že všechno je mutabilní a neměli byste prostě dělat jako mutace, jako úplně, nebo nemůžete dělat úplně cokoliv. Jo, jako ten jazyk vám nikdy nic jako by nepředepisuje, můžete prostě, třeba jak jsem říkal, ono to běží nad Javou, tak můžete prostě jít a volat libovolný kód z Javy. Jo, a jako je to v pohodě, někdy se vám hodí jako to udělat takovým způsobem. Jo, takže fajn, pojďme se, jo, jakoby ta myšlenka prostě je, když si to vezmu v tom programování, tak na jedné straně máte prostě, řekněme, svět Unixového shellu, kde všechno je prostě text. Není tam žádná struktura prostě, všechno jsou prostě znaky, jo, ty programy mezi sebou komunikují, prostě pipeline a pošle se prostě hromada znaků a nějak si to přeber. Což jako to proto programování pak není úplně ideální, protože každá ta aplikace vlastně musí být nějaký svůj jako parser, musí mít parser vstupu a pak se generuje výstup v nějakém formátu. Když chcete posílat nějaký strukturovaný data v shellu, tak to není úplně zábava. Na druhé straně máte svět objektově orientovaného programování, kde prostě máte každý skupině dat, vymyslíte svoji škatulku, speciální název, speciální chování, speciální funkcionalitu. Skočí s tím, že máte tisíce typů škatulek a vyznat se v tom nedá. Tak tady jako kompromis, když máte tyhle těch pár datových typů a datových struktur, tak si dokážete vyskládat velice dobře stav libovolné aplikace. No, plus tam dodáte si jich tam ještě pár dalších datových typů, třeba UUIDčka, prostě jako náhodný identifikátory. No, že když chci náhodný identifikátor, který je speciální jako syntaxe, že se přeto dáte i tohleto. A to pak říká, že to je ve vnitř nareprezentovaný jako 128-bitový integer. To třeba používáme často forkpadu, že tady u toho identifikátoru máte zaručený, že je náhodný a jednoznačný, že nikdo žádný takovej do nikdy nevygeneroval a nevygeneruje. Pokud máte v pohodě náhodný generátor samozřejmě. Tak, takže se podívat na nějaký příklad, jak vypadají reální data. Že jsem si říkal, že tohle je taková jako konzole, co znáte ze všech programovacích jazyků, že to běží bokem, abych si mohl dělat experimenty. To pravda není. Rozdíl je, že Clojure REPL je napojený do reálného programu. Tohle běží uvnitř našeho developerského orgpedového serveru. Jo, takže když se vrátím k té prezentaci, tak můj osobně jako setup doma, když programuju, vypadá takové, že tam máme teda spoustu velkých monitorů, já tam ještě dneska používám tenhle notebook, takže mám ještě další monitor vedle. A jako tohle je třeba skvělý mimochodem taková poznámka, že dneska jsou extrémně levný velký monitory na programování. Ten 43-palcový monitor se dá dneska sehnat na nějakých, nevím, 12-13 tisíc. Před pár lety by to bylo nemožné a skvěle se na tom programuje, když se na to člověk zvykne. No a to, co teda vidíte, tady mám IntelliJ, tady mám tu naši aplikaci, kterou aktuálně vyvím. A tady tohleto velký, to je ten REPL, co tam mám, co jsem tam teď měl otevřený. Takže jako v podstatě pořád mě REPL zabírá zhruba třetinu pracovní plochy. Tak jako proč? Že to tak důležitý.
Já bych si tam jenom mohl prostě občas zkusit nějaký příkaz udělat, že si nepamatuju, jak se, co mě vrátí funkce, tak bych tomu asi třetinu pracovní plochy nenechal. No. Ale to funguje tak, že ten REPL je teda napojený do té běžící aplikace a co se stane je, že ten kód, který tam pošlu, se pošle do té aplikace a vyhodnotí se v ní. Takže já samozřejmě můžu zkoušet nějaký příkazy, ale já taky můžu přistoupit do té aplikace a můžu si tam pustit cokoliv, mě se tam spočítá nějaká hodnota, vrátí se mě výsledek. Takže můžu se například podívat a můžu číst interaktivně stav té aplikace, můžu se ptát, co má v paměti. Jo, když jsem programoval klasicky, tak člověk občas dostane ten systém do nějakého stavu a teď by jako zajímalo, co se v té paměti děje, ale zrovna nemá puštěný debugger, nebo nic zvyklého používané, udělal si tam print statementy, no a jako nemá jak to zaběhu tam prostě dodat a změnit. V Clojure s tím není problém. Takže když já jsem si tady vedle otevřel devovou instanci Orgpedu, takže tady je nějaký dokument v Orgpedu udělaný a teď můžu prostě vzít REPL. Tady teda přepnu se na klientský REPL, abych se dostal do klienta. Připojím se dovnitř. Teď jsem uvnitř klienta, to můžeme zkusit. Pošlem nějakou zprávu do prohlížeče, aby jsme ji viděli. Tak já můžu vyvolat javascriptovou funkci alert. To je z REPLu. Teď se mě prostě, že ta funkce se vlastně vzala, skompilovala se z toho Clojure do JavaScriptu, ten JavaScript se poslal přes WebSocketu do prohlížeče a v prohlížeči se proved. No, takže tady mě to umožňuje udělat nějakou změnu v prohlížeči. No, ale řekněme, že já se chci podívat, jak vypadá stav toho dokumentu. Chtěl bych vědět, jak vypadají data, který to tam, z krajích se to tam teda potom renderuje. Tak já můžu prostě ten stav si vzít a přečíst si ho. My tomu těm buňkám, já teďka teda zobrazím jenom buňky, buňkám říkáme v Orgpedu jednotky a je to tady uvnitř nějakého velkého datového kusu, který se nazývá aplikační databáze. A dostanu tady takovýhle data, to je nějaká prostě v Clojure hluboce zanořená mapa. No, ta mapa má jako klíče, jsou ty náhodné identifikátory, které používáme, že každá buňka a všechno ostatní v Orgpedu má svůj náhodný identifikátor. Potom je to třeba uložený pak v databázi. Takže klíče v té mapě jsou ty identifikátory, abych mohl prostě rychle se dostat na libovolnou buňku. A potom následuje mapa, která popisuje hodnotu. To je třeba jako v nějakých těch běžných programovacích jazycích by se udělalo, že by byl nějaký unit objekt, který by měl nějaký fieldy prostě, kde ta jednotka je umístěna, jaký má nadpis a tak dál. Tak tady místo toho, aby jsme prostě dělali speciální objekt a zabývali se s tím, tak máme prostě univerzální mapu. Výhoda toho je, že v Clojure máte sadu zhruba 200 funkcí, které fungují na libovolnou mapu. Takže máte spoustu kódu, který můžete použít stejně, když programujete něco pro jednotku, nebo když budete programovat něco třeba pro celý dokument, nebo pro libovolnou jinou část systému. Máte jeden univerzální jazyk a v něm prostě pak píšete ty efektivní transformace. A tady třeba vidíme, jo, je typ, že to je book, to je jakoby ta nadjednotka, oni ty jednotlivé buňky v sobě můžou mít víc stránek, takže pak jsou další buňky vevnitř. Je tady nějaká pozice, buňka má nadpis, vítejte na open out. No, když s tou buňkou když se přepnu na editaci, s tou buňkou pohnu. No, když tady já vezmu tu buňku. Tak vidíte, že ta pozice se změnila. 130-212, tady je 130. 4-90. Takže jak já s tím interaktivně pracuju, tak vlastně dostám vždycky aktuální data. Jo, můžu tu buňku třeba přebarvit na něco jiného. Jo, a vidím, že barva se změnila z červený na tyrkis. No a tak dál. Jo, takže já mám možnost prostě jednak jakoby si můžu ty data tady prohlížet, jednak můžu zavolat jakoukoliv funkci, můžu udělat nějakou třeba z eventu vyvolat, něco poslat na server, můžu, když něco programu, si to můžu zkoušet a tak dál.
No, takže tohle je to interaktivní prostředí pro vývoj, o kterém jsem mluvil, že já vlastně s tou aplikací můžu daleko blíže komunikovat a zjišťovat, co se tam děje. A když se mi to třeba podaří dostat do nějakého rozbitého stavu, tak můžu jít a doptávat se, co se tam děje a často najít tu příčinu velice rychle. Takže tohle je ukázka, když mám na klientovi, já to samozřejmě to samý můžu udělat na serveru, takže se můžeme jít podívat, jak ten dokument je reprezentovaný na serveru. Takže to si otevřu druhý REPL. Já si tady skopíruji, to je zase náhodný identifikátor 128-bitový, zakódovaný v Base 64. Takže když si tady pustím, tak defid si to vyparsujeme z toho. Takže máme tohleto ID org stránky. A teď můžeme udělat dotaz, my tam máme několik vrstev, jednak je to reprezentovaný v nějaký velice jako složitý, velice jako hluboce zanořený struktuře v paměti, která má, myslím, v produkci zhruba gigabyte RAM zabírá. To je cache toho celého jakoby stavu, že spoustu věcí můžu odbavit, aby bych chodil do databáze, protože používáme Postgres a to je pekelně pomalý, když jdete do databáze. A tam jdete jako cokoliv dělat, tak už prostě ta doba trvání, že to na stejném počítači jako v řadu milisekund se bavíme. Že to z té paměti si to dokážu odbavit v nanosekundách, takže jakoby je dobrý, když dokážete věci si odbavit snadno. Takže můžeme si tu org stránku celou načíst. ID a dostaneme tady takovou zase zanořenou mapu, kde mám nějaké informace o nahraných obrázcích. Mám tady ty jednotlivé buňky v nějakým teda výrazně jako zkomprimovanějším formátu, protože spousta věcí je jako lokálně na tom klientovi, ale já to v databázi mi tu uložený nepotřebuju. No, mám tady prostě třeba informace o spojích a tak dál. Co je typ hodnotu UID? UID, myslíš? UID, no, to je... No, tak ty dotaz byl, co to je, když tam je hash UUID, tak to je, jako ten hash znamená, že to je nějaký tag, že ta hodnota jakoby zatím má nějaký speciální význam, pokud jakoby při čtení nevíš, co to je, tak to ignoruj. A nějaký ty věci jsou jako zabudované a to je, že to je to UUID je Universal Unique Identifier, že to je náhodný 128-bitový identifikátor. Takže jakoby ta věc tady vlastně vypadá, jako kdyby to byl nějaký zhruba 30 znakový string, ale interně v tom systému v paměti je to reprezentovaný pomocí UID typu, pomocí vlastně 128-bitového integeru. No, když tady máme random UUID, tak mě to vygeneruje, když tady zavolám funkci type, tak zjistím, že to je Java util UUID, není to prostě string. No, stringy by byly velice neefektivní. Jo, v databázi je to taky UID, se prostě v Postgresu udělá na to sloupeček a tak. Takže vidíte, zase mám nějaký data. Můžeme jít přímo do databáze. My používáme proto knihovnu HackSQL. Měme, že si načteme nějakou tu jednotku. My jsme mohli třeba, klidně si vezmeme tuhle, že jo. Jsme viděli. No, tak book ID je tohle, takže když uděláme db get unit a ID book ID, tak teďka vlastně jdeme do databáze a z té databáze se to potom ty hodnoty, co dostaneme z Postgresu, skonvertují na Clojure data. Že to vypadá, že v té databázi by to z toho teda dostaneme 4 soupečky, ID, org page ID, owner ID a tady je nějaký JSON vyparsovaný, kde máme všechny možné další hodnoty stromový, jak chceme, prostě jsme pro ně nedělali další soupečky. Konkrétně v tom HackSQL to, jo, to tady otvírám vedle, to funguje tak, že já vlastně mám tady překlad, že mě to vyrobí Clojurovou funkci, tady je to getUnit, která prostě to odpovídá tady tomuhle tomu SQLkovýmu selectu, že z tabulky unit se vyselektuje, kde ID je rovný vstupnímu ID. No, ale to je vlastně formát, co dneska používáme. Dá se to i klidně ty SQLka psát přímo v Clojuru v nějakých datových strukturách. Nenasadili jsme to tam aspoň zatím. A ještě prostě proto, že JSON je výrazně omezenější než IDEN, tam nejsou třeba ty klíče a spousta dalších věcí tam není, že mapy můžou mít jako klíče, jenom stringy, nemůžou mít cokoliv.
tak typicky, když to serializujeme do JSONu, ale jsem to deserializovat zpátky, tak si musíme udělat nějaký vlastní konverze na tom. Jako alternativa by byla neserializovat to tam jako JSON a prostě to uložit do stringu, ale pak zase tím Postgresem se často z toho JSONu dá něco dostat efektivněji, takže nějaký výhody tam jsou i takové. Tak se jako ještě na to můžu zavolat tady konverzi, která mi to přemlátí do trochu hezčího formátu, nad kterým už děláme typicky výpočty. No, takže teďka jsme vlastně udělali celý kolečko, jsme se podívali, jak ty data vypadají na klientovi, jak vypadají v paměti serveru, jak vypadají v tom Postgresu, nebo jak když se to vytáhne z toho Postgresu přímo. Když se třeba ta org stránka načítá, tak se udělá několik dotazů do Postgresu, abych to postupně celý načet, že musím načíst informace o dokumentu, všechny buňky, všechny spoje a nějaké další věci. Tak tohle to je prostě ukázka, že můžu teda jít a interaktivně prohlížet, jaký mám data. Když se vrátíme ještě teda zpátky k tomu Clojuru, v rychlosti jste už nějaké věci asi trochu pochytili, takže když teda mám prostě kulatou závorku na jméno funkce, v Clojuru teda neexistuje nic jako operátory, na programacích jazycích ty různý plus, krát a podobné věci. V Clojuru nic takového není, je to prostě normální funkce plus. Plus je normálně jméno symbolu. No, napíšete plus 1, 2, dostanete trojku. No, to je takový trochu nezvyk, takhle psát matiku, ale se na to člověk docela dobře zvykne a má to jeden zásadní benefit, že není žádný důvod, proč bychom tam museli mít dvě čísla. A můžu mít kolik chci vstupů. Takže můžu mít plus, který zavolám na 0 vstupu a odpověď je 0. Dává velice dobrý matematický smysl to takhle definovat. Můžu tam mít jenom jeden vstup a můžu jich tam mít třeba víc. Funguje to bez problému. Podobným způsobem je krát, porovnávání funguje. No, to pak tady porovnává všechny dvojce, takže to je, že 1 je menší než 2 a zároveň 2 je menší než 3 a zároveň 3 je menší než 4. Když chcete třeba říct, jestli daná hodnota je mezi dvěma hodnotama, můžete to v Clojuru vyjádřit velice elegantně. No, tak to je porovnávání. Potom by nás mohlo ještě zajímat, jak se dělají podmínky větvení. Prvně si musíme říct, co znamená, že hodnota v Clojuru je pravdivá. Je to tak, že skoro všechny hodnoty jsou pravdivé a jediné dvě hodnoty, které jsou nepravdivé, je false a nil. Takže když se dělá podmínka, když mám if, tak tady je nějaká podmínka, což je nějaká hodnota. Třeba jestli, já nevím, pětka je pozitivní, tak to je funkce, co mě vrátí true nebo false. No, a potom, když pětka je pozitivní, tak dostanu vlastně tu první forma, tahle ta forma se vyhodnotí a vrátí mě se. No a v tom druhém případě, když není pětka pozitivní, tak se vrátí druhá forma. Takže to funguje takhle. Když tam minus 1, jestli je pozitivní, dostanu no. A tady bych mohl mít klidně třeba 42. 42 je pravdivá hodnota, takže jako mi to vrátí taky ano. No, je to docela dobrá konvence, že dost často ty funkce, které vám třeba mají něco jako rozhodnout, jestli to třeba tak je nebo není, tak vám třeba vrátí tu hodnotu nebo vám vrátí nil. A vy ty funkce můžete použít víc. Třeba funkce or funguje tak, že vám vrátí první hodnotu, která je pravdivá. A to má velkou výhodu, že to můžete třeba použít. Jako když chcete prostě vzít nějaký výpočet nějaký funkce a když vám to vrátí nil, tak tam dát nějakou výchozí hodnotu, nějaký default, tak prostě docela dobře se použije or. Takže to není jenom na nějaké logické porovnávání, ale dá se to použít i takové jako nastavení defaultní hodnoty, když výsledek výpočtu bude nil. No a prostě v tom FizzBuzzu jsme viděli kont, který funguje tak, že tam je teda nějaká podmínka, jo, třeba 3 je menší jak 2, jo, první hodnota, takové, a pak tam teda my jsme psali to else a to už teďka vlastně víme, že to else je jenom nějaká pravdivá hodnota. To je jenom prostě jako konvence, že ta else větev se píše jako klíč else, ale mohli by se tam mít cokoliv jiného. Takhle funguje větvení. Tak.
Pak ještě byste se mohli podívat na jednu věc, a to je procesení dat, když si udělal nějaký transformace datových struktur. A na to je v té knihovně jsou zabudovaná zhruba nějaký desítky prostě různých transformačních funkcí, co znáte asi z jiných jazyků, nebo třeba z databází, různý věci jako MapReduce, GroupBy, tak to všechno máme v Clojure. A my uděláme nějaký příklad, tak třeba vezmeme si hodnoty od 0 do 9. Teďka na něm uděláme nějakou transformaci, tak uděláme, že všechny zvětšíme o jedničku. Potom na něma můžeme udělat filtr, že vybereme jenom ty hodnoty, co splňují nějaký predikát. Řekněme, že vyfiltrujeme jenom ty hodnoty, které... tady nějaká veselá zkratka. Vyfiltrujeme jenom lichý hodnoty. Takže mám kratší seznam. A pak třeba řekněme, že chci sečíst všechny dohromady. Tak na to můžu zavolat funkci reduce, která vezme půzko a sečte hodnoty dohromady. Reduce funguje tak, že postupně sčítá, to vám klidně můžu ukázat docela dobře, když tu funkci reduce nahradíme funkcí reductions, tak to uvidíme, uvidíme všechny mezi hodnoty. Jo, máme hodnoty 1, 3, 5, 7, 9 a reductions je postupně sčítá, takže nejdřív vezme se hodnota 1, pak se k té hodnotě přičte 4, přičte teda trojka, takže dostanu 4. Pak se k té 4 přičte 5, dostanu 9. Pak se k 9 přičte 7, dostanu 16 a tak dál. A reduce vám pak vrátí tu poslední hodnotu na konci. Jo, takže takovým způsobem se to větví. No, když se vezmu takovejhle kód, tak ono se to nečte moc dobře, protože já to vlastně musím číst zprava doleva. Že prostě musí být až nakonec, prostě dovnitř se zanořit, tam vím, s čím jsem začal, a pak postupně jdu ven a aplikuju na to transformace. A to moc hezký není. Ale tohle to má v Clojure triviální řešení, takzvaný threading makra. Já můžu prostě to o pořadí toho výpočtu obrátit, takže tam předto dám šipku. A když používám prostě nějaký editor, tak já na to mám kávosovou zkratku, abych to převez z jedné formy do druhé, takže to ani nemusím mít. Jít přepisovat. Mám takhle párkrát stisknu klávesu a mám to v téhleté formě. Tohle to je threading makro, který se používá, dvojitý threading makro, který funguje tak, že je to něco jak ta pipeline v Linuxovém shellu. Jo, začnu prostě s nějakou hodnotou, pošlu to do další funkce a tak dál. Na konci dostanu výpočet. S tím, že těch maker je teda víc typů, a tohleto makro funguje tak, že vezme se hodnota range 10, s tím se začne. A pak se ten výsledek range 10, což je 0 až 9, se vloží sem na pozici čárek tady. Čárky jsou mimochodem whitespace. Takže to je poznámka pro nás, to tam nemá žádnou hodnotu. Jo, takže se zvětšuje o jedničku, takže mám 1 až 10. Že jo. Ten výsledek se zase vloží tady a tenhle ten výsledek se vloží tady. Takže mám to takhle jakoby propipí se skrz. Mimochodem, kdyby vás zajímalo, jak tahle věc funguje, to threading makro. Makro je něco, co je zabudované do Clojure. Jsou to jakoby něco, jako můžete si představit, jako funkce, které na vstupu dostanou kód a na výstupu dají jiný kód. Takže můžete dělat takové metaprogramování a to makro není vůbec složitý na napsání, když trochu Clojure umím, tak ono to prostě dělá to, že se tady jako větvíme přes ty jednotlivé formy zanořený a prostě vlastně, co to udělá to makro je, že ten kód s tím training makrem, ono během kompilace přerovná do té původní formy. Jo, takže vlastně napíše se transformace, která vezme tu training formu a přeuspořádává to do téhle formy druhý. Jo, takže jakoby, a tohle není něco, co musí být zabudovaný do jazyka. Takové věci si můžete doprogramovat sami. Když dostanete nápad, že chcete něco jiného, tak si to můžete snadno dodělat. Takže to makro je vlastně jenom jakoby textová transformace? Co nahradí? Není textová, protože se pracuje na datech. Vstupem jsou datové struktury, Clojureové datové struktury, které dostanete, a výstupem jsou jiné datové struktury. V jednoduchosti. Je tam trochu víc toho je, ale tohle to je jakoby ta síla toho makra.
Jo, takže vy vlastně můžete jít a prostě pracovat, máte s tomu stejný přístup jak ten kompilátor. No. Ne, to je prostě během kompilace se to udělá. Takže během kompilace, prostě tenhle ten kód se vezme, kompilátor vydetekuje, že tady tohoto makro, jde a pustí ho a výsledkem tohohle toho bude, že se to uspořádá do té původní formy, do tohohle toho. A tohle to je kód, který pak poběží uvnitř. Jo, takže je to jenom prostě takový strukturální přeuspořádání. Tak, takže tohle to bychom měli ten closure nějak vysvětlený. Je to, myslím si, že je to tak 80% closure, který kdy člověk potřebuje. Je to prostě extrémně jednoduchý jazyk. Samozřejmě jako jedna věc je jako vylistovat si jako funkce a druhá věc je, aby se to člověk naučil reálně používat tak, že v tom třeba bude schopný napsat cokoliv, nějaký složitý prostě systém a to prostě nějaký měsíce reálného používání jsou potřeba. No. Closure je dynamicky typová. Jo, jestli se dělá nějaká asi byla myšlena statická typová kontrola se nedělá, dělá se dynamická typová kontrola, když ten kód běží, tak prostě tam to třeba vyhodí výjimku, že nějaký typ nesedí. Myslím si obecně ze zkušenosti, že statická typová kontrola jako je přeceňovaná, že to je jeden z těch jako neproblémů, že ona řeší jako překlepy, že já nevím, volám nějakou funkci a spletu si pořadí parametrů a dám to tam blbě a to mě na funkce spadne. No. Je to takový, jako typicky si toho všimnu a opravím to hned, jako občas to prostě chvilku hledám, ale ty reální jakoby složitý problémy v programování vám to stejně nenajde. No, musíte to brát, že každá chyba v produkci, kterou máte, má jednu věc společnou, to je, že prošla statickou typovou kontrolou a že prošla všema testama, aby nebyla v produkci. A jako nemyslím si, že tyhle ty techniky jakoby, vedou, jako myslím si, že mají výrazně vyšší cenu, než kolik vlastně chyb a problémů vám odhalej. No, že radši já se budu soustředit na to přemýšlet, jako jaký výpočty chci dělat, než abych vymýšlel jako škatulky pro nějaký typy. Samozřejmě, jako, myslím si, že by nic jako v principu nebránilo udělat nějakou jako lepší analýzu typu v tom closure, že by se udělala nějaká, že by to fungovalo jako samo a nějaký třeba chyby by vám to jako vydetekovalo. Tady to běhá na tím IntelliJ, což na tu Javu pak spoustu věcí vás zvládne to idečko upozornit, že strkáte blbý škatulky. Takže jakmile vyjdete programovat s těma objektovýma škatulkama, tak se taková typová kontrola docela hodí, no, u těch dat. Typicky vím, jaký data mám, nebo si je prostě vytisknu a vím. To je součást názvu. To je prostě název v sobě může obsahovat otazník, vykřičník, menšítko, většítko, pomlčku, spoustu symbolů, co v těch běžných jazycích se prostě mají speciální význam, tak tady je to prostě normální symbol v názvu. Mm-hmm. Jo? Exception handling v takovém jazyce vypadá třeba jak? Výjimky fungují nativně. Jako, takže to, ono to běží na Java nebo na JavaScript, ne? Takže máte javovský výjimky nebo javascriptový výjimky nebo nějaký jiný. Jo, ten jazyk je hostovaný, já se k tomu hned dostanu. My jsme vlastně, co jsme teda viděli, jo, když se vrátím zpátky do té prezentace, my jsme teda viděli repo jde napojit do klienta, ukázali jsme si org stránku, repo jde napojit do běžícího serveru v devu. Jo, mimochodem, jak jsem tady zmiňoval, tohle jsem se ještě neukázal, dobrý. Ještě je poslední věc, jak jsem říkal, všechno je to imutabilní. No, a to má jako klíčový problém, že když je všechno imutabilní, tak jak chceme programovat, protože jako když všechno je neměný, tak jak já budu dělat stav typicky a každá aplikace musí být nějaký stav, něco se musí měnit. Jinak prostě asi můžu jako započítat na procesoru, ale když nebude žádný výstup z toho, tak co jako děláme, že jo. Jo, v tom orgpadu já prostě pohnu s buďkou a ona je jinde, takže já musím mít možnost, jak vyjádřit nějaký mutace, jak vyjádřit změnu stavu. A closure nemá proměný, tam nemáte jako přiřazení do proměný, aspoň typicky můžete jako jít do toho hostovaného jazyka, ale typicky se tomu chceme spíš vyhnout. A tak funguje tak, že on má jakýsi primitiva na stav, který jsou inspirovaný databázema. Takže mají jako extra prostě vlastnosti. Nejjednodušší z nich je atom. Takže já si definuju, že mám nějaký atom a jeho výchozí hodnota bude to třeba mapa, která má dva klíče A, B, C. A a B.
A tečka, když tam dám A, tak dostanu, že to je nějaký objekt atom, který má nějaký status a nějakou hodnotu. Když se chci dostat na tu hodnotu, je to jako by můžete představit jako krabičku, která ukazuje na nějakou hodnotu v danou chvíli. Tak si, když se na ní chci dostat, tak prostě použiju tady speciální symbol zavináč. Jo, ono to, jako při tom překladu se to převoží, že to je nějaká funkce. Ale je to jakoby zkratka vlastně, aby se to efektivně psalo. Jo, že zavináč je jeden z těch speciálních symbolů, co se ta použít nedá. No a teďka já mám, když s tím atomem chci pracovat, tak já mám speciální funkce, které vám umožňují udělat jako změnu stavu. Že se posunete z aktuálního stavu do nového stavu. A ta funkce je swap, ještě existuje reset, dostane atom na vstupu a dostane nějakou funkci, která atom transformuje. Takže řekněme, že do toho atomu já chci přidat novou hodnotu C, která bude mít, no, chci přidat, takže tam dám ASOS, že jo, to už víme, jak to transformovat, ASOS neme C jako XYZ. A ten atom se mě updateoval na novou hodnotu, takže teďka, když derefuju Ačko, dostanu s Cčkem. Jak funguje tam ta syntaxa? S tím zavináčem? Nebo swap, jo. Swap funguje tak, že dostane atom, funkci a parametr je její další. Takže ten ASOS jako první dostane hodnotu atomu stávající a potom C, X, Y, Z. Jo? A tímhle tím způsobem se dá dělat vlastně update. Tady klíčová věc je, že ten update je atomický. Takže to funguje s přilibovolným množství threadů, který naraz chodí do toho atomu a bušej do něj. Takže ta klíčová hodnota je, řekněme, že já si uložím hodnotu Ačka jako M. Uložím M-ko, můžu, je to prostě normální mapa. A teďka jako já půjdu do toho Ačka, řeknu, že D je 1, 2, 3. Fajn, tak hodnota Ačka je teď nová, ale hodnota M-ka je pořád ta stávající. Jo, protože to Ačko, že ta nová hodnota toho Ačka, ten atom ukazuje na něco, na nějakou strukturu. A když já jsem si asusnul, tak jsem si jakoby udělal kopii novou vedle. A ten atom atomicky začne ukazovat na novou strukturu, ale ta stará furt v paměti žije. Pokud na ní někdo drží referenci, dostanu se na ní. Pokud ne, tak garbage collector přijde a vymaže ty části, které nejsou potřeba. Klíčový je teda, že to je atomický. To znamená, vy můžete mít konkurenci bez toho, abyste dělali zámky. No a ten svět, kdy dělám konkurenci a chci mít zámky, je jakoby nesmyslný. Dotaz? Jo, mě to zní jako, že by to mělo mít nějaký hrozně velký performance impact. Ne, vůbec. Je to jakoby, je to prostě zanedbatelný úplně. Proč? Jak to funguje? No, tak první věc je, jakoby, tak ta imutabilita je udělaná, že to je jako hodně rychlý. Myslím, že ta cena je proti jakoby mutabilitě něco jako krát dva, což je pro většinu aplikací zase ne tak podstatný. To je prostě zanedbatelný ve srovnání jako s jinýma, jakoby, řekněme, kdyby se to udělalo blbě a bylo to třeba krát 10 nebo krát 100, tak by to použít reálně nešlo. Ale krát dva se jako zaplatit můžete. A ten důvod je, že ono vám to pak v tom složitým systému třeba způsobí, že celý ten systém běhá vlastně rychleji, že sice ta jedna operace jakoby je dražší, ale vy dokážete daleko efektivněji využít zdroje toho systému. Je to si prostě klíčový problém. Dneska mám nějaký jako server a tam mě prostě běží třeba desítky nebo stovky jader, které dělají naraz výpočty se stejnýma datama. Když pojedu v tom klasickém světě, prostě když ty data číst nebo měnit, tak to musím zamknout pro všechny jiný lidi. Tak já vlastně jenom jeden ten procesor může naraz k těm datům přistupovat. To je prostě strašně neefektivní, nebo to děláte tak, že ty části těch dat máte různý zámky, pak vám tam vznikají jako pekelně složitý deadlocky a takovýhle systémy prostě rozchodit je strašně obtížný. Takže máte jako obrovský jako ztráty na tomhle. A tady můžu prostě číst bez zámku, protože vždycky ten atom ukazuje na nějakou konzistentní strukturu. Takže ten thread tam prostě přijde, dostane konzistentní strukturu a že někdo potom generuje nový verze, je jedno, protože on může počítat s tou jednou svojí konzistentní strukturou. Jo, nestane se, že počítá a během výpočtu mu někdo pod rukama přepíše data. Takže čtení mám bez zámku.
čtení potřebuji mít bez zámku, protože v těch, často v těch systémech se děje, že daleko častěji se čte, než by se zapisoval. A pak druhá věc je, co se děje, když se zapisuje, když nejsou zámky. No, tak dva thready naraz jdou a budou zapisovat. Jeden thread spočítá novou hodnotu té struktury a atomický zapíše, že ten atom se updateuje. Druhý thread k tomu atomu přijde a když to chce atomicky přehodit, tak zjistí, že už ten atom ukazuje na něco jiného, než s čím začal. Tak on vezme svůj výpočet a restartuje se. Takže vezme, začne znova, ten výpočet se aplikuje na tu novou verzi, která tam mezi tím je. No. No, je to v podstatě, je to, jako teda ty struktury, ale jich je víc než atomy, jo, ale jako ty atomy hodně často tam stačí, je to prostě inspirovaný vlastně STM, Software Transaction Memory, to zabudovaný do jazyka. No. A jestli říkáte, že stejně ten proces na konci jako porovná, jestli už ten atom ukazuje na něco jiného nebo nikoli, tak tohle je přesně ten moment, kdy stejně může dojít ještě k nějakému zápisu do toho. Ne, protože to je atomický. To je atomická instrukce. Jo, takhle, na úrovni té instrukce. A je to jedný instrukce, prostě je to napsaný v té Javě, aby to bylo atomický. Jak to je přesně udělaný, nevím, protože já jako Java Concurrent zase do takovýhle podrobnosti nerozumím, ale prostě je to udělaný takhle, je to porovnání pointerů. Třeba nějaký super běžný use case si dokážu představit, že třeba mám nějakou strukturu a iterativně ji potřebuju měnit v rámci třeba nějaký prostě udělat několik iterací nad stejnou strukturou. No, no. Ve většině jazyků je in place nad těmi daty. No, no, já to rozumím. Pakliže bych něco takového dělal třeba tady, tak s každou iterací, pokud tomu dobře rozumím, vznikne nová instance tý hodnoty. Rozumím tomu dotazu, já to vysvětlím. Dotaz byl, když budu dělat nějakou hodnotu a teď na ní udělám spoustu výpočtů rychle za sebou, kdy prostě dělám novou verzi, novou verzi a novou verzi, že to bude strašně pomalý. A odpověď je, no, tak jako v hodně situacích není, protože ty hodnoty, které jako ta velikost, kterou pracuju, je pro mě jako irrelevantní. Je to prostě, vlastně v tom kódu nemám tolik dat, abych to řešil. Fajn, takže hodně, ve většině částech kódu mě to vlastně až moc nezajímá, si vlastně naměřím, že tam žádný performance není. Pokud je, tak já mám možnosti, co s tím můžu dělat. Existuje, můžu jít víc jako low level, třeba já můžu říct, teď prostě dělej jakoby mutace na tou strukturou, teď mě generuj, jakoby nemusíš si pamatovat ty mezihodnoty. Takže se udělají takzvané transienty, což dvakrát to zhruba zrychlí ty operace, že já mám jako ty umutabilní struktury a nad ní dělám jakoby změny, ale ty mezihodnoty si neuchovávám. Takže to jde udělat a nic mě nebrání, když teda bych zjistil, že fakt potřebuji udělat mutace, jít třeba na úroveň Javy a hodit si tam prostě Java Array. Když fakt naměřím, že to potřebuji udělat. Ale to prostě v 99% kódu není. Jo. Ta atomicita v tu chvíli zaručená není. Pokud v tom atomu odkazuju na nějaký mutabilní objekt, tak ten mutabilní objekt může dělat cokoliv. Typicky nechci v tom atomu mít mutabilní objekty. Nebo je jako mutovat aspoň. No. Ale je to něco za něco. Ten jazyk vám to prostě, jazyk vás nezachrání před tím, abyste se střelili do nohy, ale já věřím, že programátoři jsou dost schopní na to, aby věděli, co dělají a prostě to udělali správně. Jo, jako to je prostě hodně jako filozofie, jako je to silný nástroj a vy si rozhodnete, co uděláte. No. Ostatně jako s tím rapem se dají dělat dobrý hovadiny. No. Takže to je jako k tomu, jako, fakt výkon toho není problém. Jako výkon třeba u WorkPadu je bottleneck prohlížeč, nikoliv prostě closure. To k tomu se nedivím, ale Ale tak oni jsou lidi, co v tom dělají high performance computing a datové analýzy a machine learning se v tom dělá a všechno možné. Jsou přednášky, jsou lidi, kteří se zabývají high performance closure, jak to zoptimalizovat. Jako, já bych to takhle jako neodsuzoval. Jako, a ona, jako, imutabilita může způsobit, že máte nějaký velký systém, který běží mnohem rychleji kvůli tomu, že využíváte imutability. To je sice jednotlivé operace jsou. Jakoby trošku dražší, ale protože vy máte jako zaručený určitý věci, tak celkový systém kvůli tomu je třeba jednodušší a běží líp. A příkladem toho byl knihovna React od Facebooku, kterou museli celou přepsat, když zjistili, že closure wrapper byl několikrát rychlejší než původní JavaScriptová knihovna, protože využívali imutabilitu. V Reactu je drahá operace, je, že se porovnává, že se hledá vlastně rozdíl ve stavech, že se dělá jako div. A dělat div nad imutabilníma datovými strukturama je jednoduchý, porovnáte pointery. Dělat div nad mutabilníma datovými strukturama je, že musíte jít do hloubky a porovnávat. Takže pak Facebook šel a React celý přepsal a využívá imutable.js.
No, tak to je jenom jako třeba jeden jako příklad z praxe, jo, že ono to jako takový jednoduchý to není. Jako performance analýza se nedá dělat ze zdola. Nedá se dělat, že řeším výkon jedné konkrétní operace, protože já nevím, jak ona je v tom systému, celém systému důležitá. A nevím, jestli tam je nějaký trade-off, že když tu operaci budu dělat jinak, tak dostanu nějaký jiný benefity z toho, který v důsledku způsobuje, že systém běží rychlejc. No, to je jenom jako, já to tady nechci tohle tyhle tý přednášce řešit, ale jako rychle jako už dost. Jako. Takže to je jako k tomu, no. No, viděli jsme teda to, jo, jako co jsem tady ukazoval, je, tohle to je reálná ukázka, jak ten atom vám pomůže. My jsme původně použili, že jsme chodili do Postgresu, vždycky, no, tak to máte milisekundy, občas čtete něco náročnějšího, tak to trvá, než to tam v tom Postgresu se spočítá. Pak jsme zavedli, že jsme zavedli něco, co mu říkáme CacheDB, což je jeden gigantický atom, v té produkci má zhruba gigabyte v RAM, kde jsou prostě uložené informace třeba o všech uživatelích a všechny permissiony do všech dokumentů, abych to mohl instantně rozhodnout, jestli tam uživatel smí, nesmí. Z pohledu tý, jakoby ta databáze se trochu odložila na druhou kolej, že to je jakoby persistentní storage, ale pravda je v tom CacheDB, do ní se chodí. A to způsobilo, tady ty spiky bylo, že se nám prostě přetížil server a způsobilo to, že letěl, musel se restartovat. A my jsme to jako řešili, jak nám rostla zátěž, co s tím, no, tak jsme si udělali nějaký monitoring, udělali jsme si nějaký lepší měcháky, aby jsme viděli, co teda na tom serveru, kolik spotřebovává výkonu do detailů. To je jako vždycky dobrý nazbírat nějaký data, nejít to prostě slepě opravovat. A zavedli jsme tam teda ten gigabajtový atom a strašně moc věcí, různý ty websocketový handlery a tohoto se odbavilo z něj. Jo, ty mutace se zase tak často nedějou, jak se dějou čtení, ale i ty mutace jsou úplně v pohodě. Jo. To jsou typicky jednoduché funkce, se tady zapíše na 3-4 místa něco a jde se dál. A způsobilo to najednou, že ten server běží úplně bez problému. Myslím, že jsme měli asi dva výpadky kvůli cloudu, nikoliv kvůli nám od té doby. Takže jako velice, velice dobrý. A pak se udělali nějaký další zefektivnění. Ale a je to, jak vlastně bylo extrémně jednoduchý v Clojure udělat takovou cache přímo bez žádné knihovny. Protože tam je do toho jazyka zabudovaný prostě STM, jo, Software Transactional Memory, vlastně jako zjednodušený databáze, bez té diskové persistence. Takže vlastně to bylo naprosto triviální to tam udělat. No a máte to zaručený, že to je to prostě thread safe, jako desítky threadů do toho máte, do toho CacheDB naráz, žádný problémy nejsou. Takže jako, tam byl velice spokojený, jako. Takže ještě jedna věc, která se dá udělat další, já tady mám otevřeného toho klienta a ono to funguje tak, že on se dá kód klienta za běhu měnit a já můžu interaktivně programovat, že já když měním jako nějaký chování do toho klienta píšu, tak já ho vidím. Jako nemáme tolik času a já vám to zkusím trochu předvíst jenom, jak to funguje. Vidíme, že tady mám tuhletu org stránku. A já budu chtít vyrobit nový tlačítko, který udělá to, že vezme všechny buňky v dokumentu a náhodně obarví. Užitečnost toho jako moc velká není, ale je to relativně jednoduché to naprogramovat. Tak typicky já při tom programu to mám otevřený vedle a ono se to tam hned updateuje, takže jak to vidí na jednom monitoru a může snadno dělat, to tady úplně nedáme, ale tak první věc je, že musíme přidat tlačítko. Tak to si ho najdeme. To je tady do panelu, tady, do org stránky. Tohle to je nějaká syntaxe, jak se píše React. Já tady přidám na ten na to vyhledávací tlačítko, jestli asi nechce komponenta, tak si tady vložíme nový tlačítko do gridu. Dáme tomu randomize color, IDčko, ikonu asi nepotřebujeme, label randomize colors, tooltip asi taky nepotřebujeme, aktivní není, type třeba button bordered. No, tady zase popisuju, jak vypadá tlačítko pomocí dat. Jo, tady tohle je mimochodem namespaceový prefix, že místo abych psal všude button a lomeno ID, button label a tak dál, tak to můžu vyhodit z té mapy ven.
Takže když to uložím, tak co se mně stane je, že v té aplikaci mě přibylo tlačítko. Co je klíčový je, že vám zůstane zachovaný stav aplikace. Neudělá se, že se reloadne okno prohlížeče, jak to dělají skoro všechny frameworky dneska. Já nevím, jestli už něco v JavaScriptu se to naučil ještě tím způsobem dělat, ale s tím prostě v tom Clojure přišli nějakýma 5 lety, tak to je takový, že si říká jako wow a proč to není všude, ale ten problém je, že když prostě náhodně mícháte v kódu mutace, tak není jasný, která část by se měla teda znova pustit, jo, jako. Aby vám to prostě nepoškodilo. State v Clojure, typicky ten state je někdo oddělený bokem, takže se pustí jen ta renderovací část. Takže mám tlačítko. Tlačítko bohužel nic nedělá. Tak co s tím? Tak mu přidáme nějaké chování. Tak co můžu udělat je, že tady dáme onClick eventu. To nám nějakou, tady dáme třeba JavaScriptový alert. Uložím. Se mi to tady přenačítá, je to hotový a teď už mi to něco, nějaký chování dělá. Jo, fajn, tak pojďme naprogramovat to měnění těch barev. My to typicky neděláme přes nějaký onclick, že by se vyvolávala nějaká mutace, ale je to tak centrálně řešený napříč celým orgpadem. Takže se proto ta píše tady funkce. Tady vezmeme panel v panelu. Tady jako spousta tlačítek, tady je něco, čemu se říká multimetody, že má nějaký dispatch, nějakou hromadnou metodu, která prostě na základě nějakého pattern matchingu se namečuje k tomu, co se stalo, takže je to, že se kliklo na randomize colors. Jo, za všech případů. A řekněme, že to zatím nebude dělat nic. Ale do konzole si zobrazíme, že jsme na to klikli. No, tak to teďka funguje. Metoda se vyvolá. Tak, co my teďka potřebujeme udělat? Potřebujeme vzít všechny ty buňky, najít je. Ten efekt, co je efekt, je... efekt je datová struktura, která v sobě obsahuje mimo jiný celý stav klienta a pak nějaký jako další vstupy a na výstupu můžeme nějaký výstupy, co se pak teda provedou, něco se pošle po drátě a tak dál. A ten kód tam funguje tak, že já dělám nějakou sekvenci transformací, že na vstupu jsou efekty a na výstupu jsou upravený efekty a takhle se udělá několik transformací a na konci se nějaký výstup a z toho se rozhodne, tohle jde na klienta, tohle jde na server, tohle to se prostě stane, tady prostě se pošle něco jinému modulu a tak dál. Takže já potřebuju udělat nějaké změny. Teď jako ty změny, jaký jako změny v tom dokumentu, já potřebuji centralizovaný, protože oni se musí provést tady, musí se poslat na server a musí se potom poslat všem jiným klientům, kteří jsou otevřený v jiných oknech, v jiných prohlížečích, aby se to broadcastovalo. Takže co já potřebuji udělat je, že let binding mě umožňuje nadefinovat si lokálně nějaký zkratky, něco jako lokální proměny, jakoby, abych to prostě mohl znovu použít. Já potřebuji IDčka všech book unit. Tak na to tady máme DB unit book IDs. Funguje. Mělo by to fungovat. IDs. A měl vzít efekt. Nevím, proč se nemělo by si to samo doplnit, ale měl se tak podstatný, takže tohleto mě vrátí book IDs. Když teď na to klikneme, tak tady dostanu, že tady jsou dva buky, když prostě vyrobím nějakou novou buňku, tak dostanu, že už ty buky jsou 3. Dostanu ty UIDčka a teďka nad nima já chci vyvolat operace. A co já chci udělat, já chci postupně přidávat jednu operaci za druhou a na to se krásně hodí reduce, který na vstupu dostane effects a dostane se aplikují jednotlivé transformace pro ty jednotlivé book IDčka. Takže vlastně vždycky každý krok mě vyvolá effects, kde se jedna buňka přebarvila s tím daným IDčkem. Já napíšu funkci anonymní, která bere effect a book ID a ona mě ji přebarví na nějakou náhodnou hodnotu. Takže na to je
OPC unit change update props ID a props cover nějakou náhodnou barvu, tak tady tam je prostě náhodnou barvu rand and no a chceme jaký chceme všechny. Fajn, to by mohlo fungovat. Takže co to udělá je, že nám to prostě vygeneruje všechny operace, se pošlou na server a tak dále, je to prostě jako připravený vlastně. Tím mám prostě udělaný interaktivní kód, jo, můžeme si tady prostě přidat nějaký další buňky. Funguje. No, takže tím způsobem se programuje většina klienta, ty vizuální věci se dělají takhle. Máte instantní zpětnou vazbu, jak si pracujete. Ale je potřeba si rozmyslet, že tady běží prostě nějakých 80 000 řádek Clojure skriptu, že 800 000 řádek JavaScriptu pod tím. Jako. Není problém to za běhu měnit. No. Forma FN bere parametry ve vektoru a ne seznamuje. Typicky v Clojure, proč v tom fn vevnitř je vektor, typicky je to tak, že když máte kulatou závorku, je to volání funkce. Hranatá závorka je, že se něco se skupuje v fn, v letu a tak dál. To je prostě vlastně věc, že Rich to oproti Lispu odlišil, že kulatá závorka není na všechno. Jo? Vektor je seskupení něčeho, kulatá závorka je volání něčeho. Že to dává velice dobrý smysl. Jo, tam to byla vytvořena definice anonymní funkce uvnitř. Uvnitř toho reduceu. Jo, no, není jakoby úplně potřeba, abyste jakoby každý ten řádek toho kódu, jak tady píšu, chápali. Můj cíl je spíš vám ukázat, že se programovat dá trochu jiným způsobem, než třeba jste běžně zvyklí, že to může být daleko víc interaktivní. Jo, třeba jsou prostředí, kde nějaká interaktivita je, jako třeba ten Linuxový shell, to je docela dost interaktivní, když se v tom pracuje. Občas máte nějaký takový ty různý codepeny nebo takový ty různý jako na malý aplikace, ale tady je skvělý v tom, že já mám opravdu gigantický projekt, který 5 let vyvíjíme tímhle tím interaktivním způsobem a funguje to dobře. No. To jsme měli náhodný přebarvení buněk, jako takovou ukázku toho hotcode reloadingu a takhle se píšete celý ten klient a v podstatě si člověk na to zvykne a už se nedovede představit frontend dělat jiným způsobem. Jo, z velice v rychlosti ten jazyk, jak jsem říkal, on je hostovaný. Základní Clojure běží nad JVM. Prostě Rich to vymyslel, protože mu nechtěli nasadit Lisp. Nikdo nevěděl, jak deployovat Lisp. Tak prostě je to jenom další jar. Přidáte Clojure.jar, je to knihovna pro Javu, že jo? Žádný problém není. A vevnitř si píšete Clojure. Do spousty firm to prej lidi nasníkovali, že jeden zaměstnanec chtěl dělat v Clojure, protože ho Java štvala, tak přidal do projektu jako dependency a pak se tomu si kolegové všimli, je zaujalo, že to je dobrý, tak v tom taky začali dělat a postupem času celý kód přepsali do Clojure. Jo, můžete libovolně využívat cokoliv z Javy a naopak můžete udělat kód, který se vyexportuje tak, že se dá volat z Javy. Takže to velice dobře žije v tom ekosystému. No. Jak se specifikují datové typy kódu? Jak fungují datové typy, existuje nějaká speciální syntaxe v Clojure, která vám umožňuje prostě pracovat s datovými typama, možná třeba vytvořit nový datový typ, dědičnost dělat a takové věci. Není to kód, co vlastně jsem asi moc psal, takže jako úplně bych to tady nevysypal, ale jako používat se to dá. Dá se taky třeba za běhu vzít a předělat jako prototyp, protokol, že můžete do nějakého interfejsu dodat nové věci za běhu. V JVM si můžete vzít. Jo, třeba je to udělané, že spousta různých objektů, různých datových struktur z nativní Java podporuje všechny Clojure protokoly, protože to tam bylo dodělané za běhu. Takže jako, je to jako dobrý. JVM je skvělý prostředí, jenom Java není dobrý jazyk. Jo. No. Indexu, nebo
Rozumím. Otázka byla, jak je složitý na frontendu připojit nějakou JavaScriptovou knihovnu. Odpověď, že to typicky složitý není, záleží samozřejmě, jak ta JavaScriptová knihovna UB funguje, ale my používáme ShadowCLJS na kompilaci a tam je nativně se dá konzumovat cokoliv z NPMka. Takže když najdete balíček v NPMku, tam nějakou trochu speciální syntaxi vložíte a můžete prostě ty knihovny z JavaScriptu použít. ShadowCLJS. Takže to je to, co bych vám doporučil dneska použít. Jo, třeba tady ten, vlastně ten OrgPad běží nad Reactem a používá třeba Material UI na ty klikátka a nějaký další knihovny. Jež my typicky těch knihovny zase nepoužíváme tolik, spíš si to radši napíšeme sami. A ono to má pak teda negativní důsledky, že je velká binárka a tak a nepotřebujete. Ale jakoby používat se to rozhodně dá, spousta lidí jede způsobem, že ty knihovny používá ve velkým a problém s tím velký není. Jo, že máte ten Clojure, je Clojure script, který se kompiluje do JavaScriptu a kde my děláme frontend. Jo, my chodem, co používá to Google Clojure Compiler s Eskem, to je něco úplně jiného než Clojure, to nemá s Clojurem nic společného, jenom Google chtěl mást lidi. Jo. Takže, který funguje tak, že teda on nějak optimalizuje, minimalizuje kód, takže to nad tím dělá jako docela netriviální kompilátor, co oni v Google si to vyvinuli pro Gmail a další takový dvě systémy. To je vlastně do toho Clojure zaintegrovaný a funguje to dobře. Trochu to zápasí s tím NPMkem, když se to má pak míchat, protože NPMko není úplně kompatibilní s JavaScriptem, který píšou v Google, ale jakoby vyřešit se to dá. Existuje teďka docela nedávno Clojure Dart, což je verze, která kompiluje do Dartu, to je další jazyk od Google, který funguje na vývoji nativních desktopových mobilních aplikacích, používá se tam Google Flutter, takže když se chtěli na nativní apky mobil, tak dneska jedno z možných řešení je React Native, druhý možný řešení je Google Flutter, bojí se použitá. Jo, asi ten Clojure Dart ještě není úplně jakoby ready, že by ho používal spousta firem, ale myslím si, že tam zájem je dost velký v té komunitě a že se to jakoby během pár let vybuduje, že to bude velice silný. Ještě, pokud máte rádi Bash, tak existuje Clojurovej Bash, náhrada za Bash Babaška. Je to jako zase výhoda, že máte prostě vlastně silný Clojurový knihovny na všechno možné. Je to prostě v situaci, že už ten bashový skript začne být takový trochu pekelný na používání a zároveň nechcete prostě dělat nějakou binárku, velkou apku stavě, tak si můžete prostě rozjet babašku a psát si skripty v Clojuru. No. Babaška se snaží být kompatibilní s Bashem? Ne, je to Clojurová syntaxe. A je, no. Jo, můžu napojit, že CZ je článek věnovaný Babašce. Můžu ukázat. Jo, já třeba moc neskriptuju, takže pro mě, já jako prostě proč bych skriptoval, protože já mám furt otevřený Clojure repo, tak si to rovnou udělám prostě v JVM repu, který mám puštěný pořád, když potřebuji něco jednorázového nebo tak. Ale pokud skriptujete, myslím, že to může být zajímavý proskoumat. No, dost lidí to má rádo. Jo, takže to máme to hostování, takhle nějak zhruba pak vypadá třeba syntaxe, když máte tady kód z Javy, tak to přepíšete do něčeho trochu hezčího v Clojuru. Že jako jsem způsobem Clojure lepší Java než Java. No, a občas jako by to někde jako v kódu používáme, ne zase tak často. No, tak to je prostě Java Interop. Já se k tomu asi víc jako nevěnoval, ale jako prostě použít se to dá. Ještě další věc je zajímavá, to datově orientované programování je skvělá myšlenka. Ta myšlenka je programujeme v datových strukturách, které jsou transparentní, dají se prostě přečíst, dají se serializovat, dají se vytisknout. Nemusíte k tomu mít žádný jako speciální objekty, škatulky, prostě speciální funkcionalitu. Jo, celý internet je na tom postavený, běží prostě na textových zprávách, HTTP, JSON. Jo, použitelný pro kohokoliv, i když prostě nevíte, co v té zprávě je, tak si ji prostě zobrazíte a něco z toho vyvodíte. Jo. Všechny možné API takhle se dají používat. A idea je v tom Clojuru, použijeme stejné věci uvnitř. Je i skvělá kniha o datově orientovaném programování, která myšlenky Clojuru vysvětluje na JavaScriptu, takže nepotřebujete vůbec Clojure k tomu. Dá se to i v JavaScriptu dělat.
V Clojure je to trochu lepší, ale je to dobrý, že prostě se to dá víc vysvětlit širšímu publiku programátorů, tenhle přístup. No, tady třeba příklad, když dostanete HTTP request, tak to prostě reprezentujete jako takovou zanochenou mapu. No, významy těch, stejně vám to došlo po tom drátě jako text, ne nějak jako zakomprimovaný, ale je to v podstatě text, ta zpráva vždycky, že jo, v té hlavičce jsou prostě nějaký dvojce, že jo, nějaký payload, prostě body něco, máte adresu, nějaký další informace, tak proč bychom to měli zabalit do nějakého objektu a mít k tomu tečka něco, prostě funkce, které se moc obecně použít nedají. No. Je v tom nějaká hodnota jako? Moc není, no. Jako, je to prostě, všichni vědí, jak vypadá request, a pokud nevím, jak se ho vyprintuju. Jako, občas se člověk zapomne přesně, kde je to stročení, tak si to vyprintuju a vím, kde to je, no a jedu dál. Že? Jako, nemyslím si, že je velká hodnota z toho, prostě, jako, že si to prostě zabalíkuju do nějakých objektů a myslím si k tomu jako ad hoc speciální jazyk. Prostě z toho žádný moc benefit není. Ve finále to stejně jsou nějaký stringy dole a jako, pracuju s nima, jo. Tady je prostě další příklad, a jako to zajímalo, prostě Rich k tomu má daleko podrobnější vysvětlení, jako ne, prostě srovnává to, jak to je v Javě nareprezentovaný, je to peklo. Tohle to je popis HTML komponenty, reaktová komponenta. S datovýma strukturama popíšu, jak jsou do sebe zanochený tagy a výhoda je, že tohle datové struktury se dají docela dobře transformovat. HTML ve stringu moc dobře transformovat nejde. Se pak skončíte s nějakou objektovou reprezentací, nějaký dom si vymyslí každý jazyk svůj. No. Prosím, při jmenování do čeho všetkého jde Clojure skompilovat, mi chybala jedna podstatná možnost, nějaká nativná binárka. To je ten Dart, to umí. Dart umí dělat kompilaci do nativních, a je nějaký, že to jakoby C-čko, prostě se kompiluje C-čkem a všechno možný lidi zkoušejí. Jako je pro Erlanga, je pro Python, je pro R-ko a je prostě pro všechno možný. Takže jakoby, je moje jako hypotéza je, že Clojure poběží úplně všude. Jo. Jakože, jako... Já na to data nemám, to není jako něco, co bych dělal. Jako, ale vím, že dělal nějaký, jakoby, jako Lisp i fungoval na nějakých jako velice pomalých, jako nevýkonných zařízeních, takže tam není jako důvod, proč by ty závorky způsobily, že je to neefektivní, a se tam pak sleví se třeba, že nebude imutabilita. Takže nějaké věci se slevějí, že to bude prostě fungovat jednodušejc, ale nevidím důvod, proč by jakoby Clojure přímo nebo nějaká obdoba toho fungovat nemohla. Jo. Ale jako pokud děláte dneska nějaký, jako, tak nějaký low-level věci na úrovni hardwareu, asi Clojure pro vás nebude. Nebo aspoň nemyslím si, že to moc lidí dělá. Ale jako expertizu v tomhle nemám. Děláme jakoby opak, máme prostě server, nevím, 16 GB RAM, prostě spoustu jader a děláme tam nad tím prostě výpočty a low-level věci nechešíme. Dá se dělat GraVM, dají se dělat nějaký prostě jakoby fakt low level věci, ale nevím, vyvíjí to třeba jeden člověk, já nevím, v jakým je to stavu, jo, jako, abych jako o tom mluvil. Ale jakoby rozhodně proskoumat se to asi dá. Já jsem dělal udělat, ale já mám moc času, ale tak jako jedna možnost, můžeme se, já mám nějakou databázi knih udělanou jako tabulku, tak se můžeme podívat, zejména na tím dělat nějaký transformace. A tak jako asi vám to ukážu. Tady označím celý a skopíruju do repu. Říkáme knihy, to si můžete prostě představit něco jak SQL-kovou tabulku. Prostě kniha o knize, mám tři sloupečky, nadpis, jméno autora, rok. A teďka já na tím můžu třeba chtít udělat nějaký transformace. Já vezmu ty knihy a seskupím si je podle autora. Tady se mi hodí to, že klíč funguje jako funkce, která sama sebe vytahuje z mapy. Takže já to můžu jednoduše, group by funguje přes funkci, vytáhne sám sebe z mapy. Takže mám seskupený knihy podle jejich autora. První transformace. Pak nad tím třeba udělám, udělám nad tím map. Fan, tady je teda author book. Teďka, co já bych udělal, třeba si jenom nechám title, jo? Takže třeba by to bylo author a title z té knihy.
tak dostanu dvojce. Jo, tady potřebuji map. Jo, protože to není book, ale je to books, by to byly asi jako lokálně ty knihy toho jednoho autora. Dostanu seznam knih, řekněme, že třeba z toho chci udělat množinu, že mě nezajímá pořadí. Dostanu to takhle, teď by to byly teda dvojce, tak já to můžu zpátky z toho vybuildit mapu. No a dostanu prostě mapu, kde mám autora a množinu jeho knížek. Nějaký takový datový transformace se dá dělat, je přesně o čem je to datový programování. No a teďka já to řekněme, že to chci zobrazit, tak to pojďme naprogramovat. Já chci udělat na serveru nějakou routu, kterou prostě, když půjdu na server, měl, že když jdu na localhost 3000 lomeno books, teď když tam jdu, tak se mě zobrazí chyba, že to neví, co to je, že to nemá tu routu. V produkci se zobrazí něco trochu jiného, v devu tady mám stack trace. Tak pojďme dodělat, že tyhle knihy zobrazíme. Tak jak na to? No tak prvně začneme tím, že my to přidáme mezi adresy. Takže nemáme nějakou tabulku adres na tom serveru. No tak já přidám novou, že lomeno books bude site books. Jakoby jasně nějaký mapping mezi adresama a nějakýma jednoznačnýma identifikátorama, strom adres. A jen teďka to, co já udělám, je, že já to zaběhu do toho serveru na injectu, do toho běžícího serveru v devu. Reloadnu. To se chyba. Fajn, já jsem řekl, že ta adresa odpovídá nějakému identifikátoru, ale to je jako k ničemu, protože ten server neví, co teda má pod tím identifikátorem dělat. To jsem si to zatím tu adresu jenom nazval. Tak teďka potřebujeme tu adresu nějak přidat. Tak jako my musíme na to udělat chování. A to se tady dává typicky mezi handlery. Můžu se ptát? No. A vy tam používáte nějaký framework vlastně na ten webový server, nebo to máte jako napsaný? Webový server jakoby běží jako Jetty, tam v javovský, a nad tím jsou nějakých pár jakoby closureových wrapperů. Je tam Alef nad tím, který to wrapuje, a na WebSockety používáme něco a pár dalších knihoven. A moc toho není. Jako hodně si ten server napíšeme sami, používáme nějaký poměrně standardní. Spíš nejsou v tom closureové frameworky a víc to funguje principu malých jednoduchých knihoven, které se kombinují dohromady. A dobrý je, že zase tomu serveru dost rozumíme potom. Takže dáme nový namespace books. Napíšeme, je to request a co tam to udělá je ze HTTP response lomeno OK. Hello world. Že teďka máme, nám to vrátí, fajn, jako když to půjdu udělat, jako tam naloaduju, aby to běželo, jo, takže já teďka můžu udělat orgpad server handler books jméno handler, já tomu nejo a vrátí mě to prostě response mapu, no, jenomže tak teďka, když to půjdu jako udělat, že jo, tak mě to zase řekne, protože já jsem jako nechyš, že se tahle funkce má použít, tak teď to musím ještě napojit. Takže se udělá poslední krok. Takže tady vlastně nějaká mapa, která říká k těm jednotlivým z názvům těch adres, se přiřadí funkce. No, tam je ta speciální notace znamená, že se, jakoby, když se ta funkce zaběhu mění, tak se použije ta nová verze, jo, že to není zadrátovaný napevno. Teďka, když to přenačteme, tak už to funguje, až na to, že se teda stáhnu, protože my jsme tomu nechekli, co je content type. Že browser neví, tak to prostě stáhne. Fajn, tak tomu pojďme dát content type, teď už budeme pracovat jenom v tom namespaceu. Tak to se dělá tak, že prostě já tady za to přidám další funkci. Přidá se content type, řekněme text plain. Teď jsem to přenačet. Máme hello world napsaný za běhu, jo, ve běžícím serveru, to je celý prostě. Tak se vyvíjí všechno interaktivně. A teďka jako co já můžu udělat je, že já tady vezmu tady ty knihy.
a ještě možná jednu věc, že jsem mohl udělat, co je v té request mapě asi tak zajímavý vlastně není. Dá se to taky jako zobrazit, to prostě to, co jsme viděli. Books by author, tak co s tímhle tím? Můžeme třeba tohle zkusit. Tam prostě dát. A tady bychom dali pprint books by author. Třeba jen tady předělat závorky, tak to prostě předěláme. Fajn. No vidíme knihy. Nemáme asi tolik času a dalo by se udělat, že bychom udělali, že to generuje HTML z těch knih. Není to zase už takový problém, už by to bylo tak v dalších 5 řádek a měli bychom prostě hezký formát HTML. Já to tady teda přeskočím, ať to prostě, ať si ještě ukáže jednu věc. Fajn, tak tohle jsme měli projitý REPL, jak funguje v devu. Nemusíme používat v devu. Proč? Že si můžeme udělat SSH tunel do produkce. Že já si můžu naforwardovat prostě přes SSHčko, že ten produkční REPL si vystavím, jako kdyby běžel u mě na lokálním počítači. No, je mi to bezpečný. A dostanu se teda buď to na nějaký testovací stagingový server, a nebo se dostanu klidně na produkční mašinu, kterou teď všichni naši zákazníci používají. A můžu tam s ní dělat zaběhu, cokoliv. Jo. Samozřejmě tady platí citace ze Spidermana, s velkou mocí přichází velká odpovědnost, když prostě půjdete a něco si v tom serveru pokazíte, bude se vám dachit blbě. Jo, nám třeba jako taková vtipná historka se nám povedlo, jenom když jsme byli už takový unavení, jak něco uděláme ještě narychlo, tak jsme si pokazili serializaci JSONu do databáze zaběhu, takže najednou databáze začala ukládat nesmyslné hodnoty. My jsme asi za 2 minuty se od nějakých uživatelů dozvěděli, že jim Orchid dělá nějaký hovadiny. Tak jsme to asi za minutu shodili dolů, otočili starou verzi. A pak jsme zbytek večera fixovali rozbitý data v databázi. Takže jako není to úplně jako, co by člověk chtěl třeba dělat za běhu, sahat na to, jak serializujete do databáze bez toho, abyste si to zkoušeli v devu. Jo. Jako, spálíte se jednou, pak už takový věci si dáte trochu pozor. Takže to vyžaduje trochu jako opatrnost, sáháte prostě na produční prostředí, když tam pustíte nějaký náročný výpočet, můžete zahltit server, můžete prostě něco pokazit s datama a tak dále. Jako je, ale prostě zároveň můžete udělat spoustu úžasných věcí, co by jinak nešlo. Takže jako, když máte schopný programátory, no, tak to zvládnou a můžou věci posouvat dopředu. Takže třeba my jsme si tady naprogramovali novou routu, tak si ji pojďme strčit rovnou za běhu do testovacího serveru. Když jdu na test1.orgpad.com/books, dostanu 404 not found, co jsme čekali. Tak si to tam pojďme nahrát. Tak to se udělá tak, že já si tady otevřu nový terminál, dám orgpad.test.repl, teď se mě propojil staging REPL na nějaký lokální port. Pak si to tady vezmu v IntelliJ, pustím si stagingový server. A já teďka, s který funkce jsme měnili? My jsme měnili routy, tak je přenačteme. A měnili jsme handler, přenačte jako spoustu věcí, včetně těch knih, on to načítá i přenačítá dependence. A teď by to mělo běžet. Je to vystavený ve Frankfurtu někde, nebo kde ten stagingový server je. My jsme za běhu změnili chování. No, to se vám prostě občas hodí, tahle možnost to udělat. Takže to je jako jeden příklad, jo. Další příklad, třeba já se můžu napojit na třeba přes Stripe, řešíme platby kreditkama, se můžu napojit na Stripe a dávat tam jako dotazy přes něj, to je Java API, normálně s tím pracovat, tam tady jako nestihnu už ukázat. Kdyby vás to prostě zajímalo, tak já mám v plánu stejně na tohle udělat v angličtině video někdy brzo, tak si ho můžete prostě najít u nás. Jo, mimochodem s tím Stripem, i když jsme dělali tu původní integraci, tak
je to jako složitý, protože vy, že integrujete s nějakým jiným jako API, co mu jako nerozumíte, tak je to nejpříště jako i průzkum bojem, že tak jako jdete a střívíte do toho různý věci a postupně ten systém rozchodíte. Dneska to funguje tak, že já když u Forkpedu zaplatit za něj, tak přejdu na stránku Stripe, tam vyplníte údaje o kreditkách, protože my nejsme oprávněni spravovat údaje o vaší kredice a Stripe nám pak vrátí zpátky webhookem zprávu, že jste teda zaplatili a my vám půjdeme u nás a aktivujeme vám účet. To se blbě v devu vyvíjí, protože Stripe mě do mý devový mašiny jako v základu žádnou zprávu nepošle. Samozřejmě dal by se otevřít nějaký tunel, nebo prostě to jako rozchodí na úrovni DevOpsu, nebo ta varianta je, že se nějaký zprávy jako mokujou lokálně nějakýma věcma přes nějakou Stripe konzoli. Není to moc dobrý způsob, jak vyvíjet, je lepší prostě si tam poslat zprávy na ostro. No, tak jsme to vyvíjeli na tom stagingovém stroji, prostě jsme interaktivně programovali, jednou za čas jsme udělali něco, co nešlo reloadovat za běhu, no tak jsme to tam za 5 minut točili novou verzi a za nějaký 2 až 3 dny prostě takového zkoušení a zpátky jsme rozchodili funkční platební bránu a pak jsme ještě jako v produkci doladěvali spoustu věcí, protože oni vám prostě nic moc necheknou, co se stane, když někdo, já nevím, mu vyprší prostě kreditka, platba se neprovede a takovýhle věci, tak to pak musíte stejně doladit v reálně v produkci na datech, tak zase různý updaty v produkci se dělaly přes Ripple. Ale jako šlo to fakt rychle. A takové věci se dělají skoro pořád. No a ten Ripple do té produkce může dělat výpočty s nějakýma aktuálníma datama. Řeknu si, teď mě napadne, že bych něco chtěl spočítat, jestli to můžu třeba jít a prostě spočítat. Jo, a musím teda neodpálit ten stroj, takže musím vědět trochu, co dělám, ale jako dá se. Dají se dělat nějaký jednorázový konverze třeba na databázi, že nějakýma Postgresem a skriptem se dělal blbě, je lepší to udělat v kódu, tak prostě napíšete nějaký jednorázovou funkci, kterou si pustíte přes Ripple. Různý rychlý opravy chyby, když nám někdy nahlásí nějakou chybu, tak jsme schopni třeba do minuty to mít venku opravený, teda tím, že prostě já nemusím restartovat nic znova jako deployovat, já to prostě strčím jako zaběhu ten bugfix a potom vlastně si deployuju to při nějaký další verzi, jako hodím si to do kitu, že jo, aby prostě ta chyba se potom nevrátila. Jo, děláme tím třeba jednorázový nějaký, třeba když nám pošlete peníze na účet, že chcete Orkpet, tak prostě to vám otevře, to vám vlastně to předplatný aktivujeme jednorázově přes Ripple zavoláním funkce, byste byli na to napsat klikátko. Jo, taková zajímavá věc, jsem v produkci přímo generoval, jsem vytvořil veškerý kód pro generování našeho účetnictví. Než si prostě asi vymýšlet, že si budu v devu vymýšlet nějaký testovací data a prostě budu počítat, nevím, jakou mají formu a tak dále, tak je lepší, prostě jsme vzali Stripe po prvních 2 měsících, nechali jsme si od nich poslat prostě nějakým JSONu ty reporty, vlastně do nám jednotlivě lidi zaplatili, podíval jsem se, jaký ty data jsou a napsal jsem prostě asi 500 řádek kódu, který ve finále z toho vygeneruje nějakou tabulku v PDFku. A prostě máme z toho jako výstupy do účetnictví. Dělal jsem to asi tu první verzi asi den nebo 2. Pak to toho občas udělám nějakou úpravu. To je jako nejlepší tyhle věci dělat rovnou v produkci. A protože to je jako oddělený namespace, to prostě vytvářelo novou tabulku v databázi, bylo to prostě úplně bokem od veškerých jiných dat, tak nebyl problém to vyvíjet dynamicky. Takže tohle to je ta interaktivita. Já jsem úplně ukázky toho nestih na konci udělat. Jsme se hodně bavili o tom Clojure společně, ale jako je to prostě taková jako síla vám to dává najednou dělat věci, které by jinak byly velice obtížné a dělaly se složitě. Závěrem, poslední věc. My teda vlastně ten systém, co jste tady viděli, je Orkpet na vytváření takových prostě nástěnek, co jak je v těch detektivních filmech třeba vidíte vždycky, že tam je nástěnku na ty pachatele a řešej, jako je to prostě skvělý takový chyště na přemýšlení, když máte nějaký složitý problémy, chcete si je ujasnit. Já jsem tady natočil tohoto video, kde popisuju 6 různých použití, jak my používáme Orkpet sami na manažování celého vývoje. Celý vývoj Orkpedu je dělaný v Orkpedu. Neumím v tom programovat, bohužel zatím. Takže programuju v tom IntelliJ, ale jako všechno ostatní máme prostě v Orkpedu. Jo, těch 6 použití je, že tam plánujeme třeba nový funkce nebo změny, když chceme něco dělat, tak první věc, na hodinku si sednu k Orkpedu, nastrkám si to tam, dobře si urovnám, co teda chci zhruba dělat a pak to jdu a napíšu. Jo, je to velice dobrý, prostě vám to jako hodně vám to uvolní, prostě vysypete si tam, co máte z hlavy a urovnáte si to do nějaký trochu struktury, abyste věděli, co jí dělat. Jo, potom z toho hodí, že si tam máme sepsanou často dokumentaci, že to funguje dokonce všechno v jednom dokumentu, že nejdřív to sesypání vezmu a pak to postupně překlopím do nějaký dokumentace a naházím si tam třeba odkazy na nějaký knihovny a videa, co najdu na YouTube, to je strašně jednoduchý. Dáme si v tom přehled bugů, co je hotový, tak se třeba zazelení. Jo, týmový přehled bugů, prostě tracking,
máme v tom vývojářskou wiki, třeba když bychom chtěli OrgPad devový prostředí rozjet na novém kompu, tak to máme všechno sepsané, postupy. A viděli jste tady použitý jako prezentační nástroj, tam dá prostě nadefinovat kroky, co se má ukázat v každém snímku. A to. Takže jako pokud by se vám to líbilo, tak nás můžete podpořit prostě zakoupením OrgPadu. A to je všechno. Má to free verzi. Free verze funguje tak, že máte tři dokumenty, což je poměrně velkorysý. A ty dokumenty na to můžete dát fakt hodně. Takže jako můžete to vyzkoušet. Minimálně podle mě 10 hodin práce se dá udělat v té free verzi. Potom vlastně individuální to stojí 150 Kč měsíčně ve standardní verzi, 300 Kč měsíčně profesionální. Máme nějaký prostě, máme zelněné nabídky pro školy a máme nějaké nabídky třeba pro firmy, aby se řešilo individuálně. Takže to je moje přednáška. Já se skoro bojím zpítat, ale já jsem z těch staticky silně takovaných lidí, kteří mě vidí na robot, kde mě zpítí online. Ale chci to dělat na rád, jsem se to jako naučil. Například mám taký geniální kousky po softwarovi a teraz mě někdo poje, člověče boží, UI, když se od zajtra nesmí používat, zmeň to na XYZ. Jako, já si myslím, že teda udělat takový refakt, jako otázka je, jsem z typovaného světa, jsem zvyklý na nějaké věci, jak tohle to prostě řešíte v dynamicky typovaném kouzlu. Je teda příležitě, že takovýhle věci se jako moc často nedějou a nemyslím, že v typovaném jazyku se udělá nějaké automatické jako nahrazení a všechno se to jako vyřeší samo, jo? Že to je stejně, že to budete jako refaktorovat a budete přepisovat všechny testy a ono to tak jednoduchý není. Jo? Ale jako přijde, buď to se dělá nějaký triviální refaktoring a tady mě to dost často zvládne to IntelliJ udělat, chci přejmenovat nějaký klíč na jiný klíč, IntelliJ mě najde všechny výskyty toho klíče v kódu a hromadně mě to přejmenuje. Jo? A nebo dělám refaktoring, že přepisuju celý server, typu, já nevím, zadevádím tam to cache a to pak musím stejně všechno otestovat a oskoušet. Takže mě jakoby to statické typování v tom tolik nepomůže. Mně přijde, že ten hlavní jako, jako takový, že to není jako jasný, je, že když programuje se v těch staticky typovaných jazycích, tak se programuje nějakým způsobem. A když se někomu řekne, že programujeme v dynamicky typovaném jazyku, tak si představí, že programuje úplně stejným způsobem, akorát tam nemá typy. Prostě typy jsou nic. A já kdybych měl teda třeba, jako kdybych měl programovat nějaký ty věci, nějakou tu Javu dělat bez typů, nebo nějaký to C++ dělat bez typů, nejde to prostě. Jako v podstatě v tom Google jsme měli nějaký ty datový pipeliny a to byl takový jako objektový bordel, že to v podstatě bylo, že tam člověk náhodně píše závorky a čeká, dokud mu ten editor neřekne, jo, máš to dobře. Protože to prostě nedávalo žádný smysl. A já v Clojure takovýhle věci nedělám. Já to píšu ten kód jiným způsobem. Více soustředím na ty data, všude mám data. Ty data typicky, buď to je to nějaký kus dat, který mi tam teče v tom kódu všude a já vím, jak ty data vypadají. Typu třeba ty effects. Já prostě vidím napsané slovo effects a vím, co je uvnitř. Já to nemusím prostě řešit. A nebo je to nějaký lokální, jako nějaká lokální mapa, která je tam prostě použitá na čtyřech místech v kódu a tak se podívám, jak je použitá. Když to nevím, tak si ji vyprintuju nebo se přes repl podívám. Takže je to víc takovým způsobem, že se tak jako, jo, když něco nevím, tak se taky kolegy zeptám a on mě to prostě řekne. Jo. Nemusí na sobě mít štítek prostě s datovým typem. A nějak přijde mi, že to je hodně jako jiný. Jo. Nekoukal bych na to, že vezmu staticky typovaný jazyk, odeberu typy a dostanu něco rozumného. Ten Clojure je postavený na jiném principu, jiným způsobem se programuje, je to víc interaktivní, více hrabu v datech a fungují tím způsobem. A samozřejmě existují různé knihovny, které vám umožňují třeba pro ty data definovat nějaký schéma, že popíšete, jak vypadají klíče a můžete validovat, jestli to schéma je splněný a tak dál. Já jsem v tom prostě nikde v OrgPadu zatím neviděl hodnotu. Může to být daný tím, že jsme třeba malý tým a tím pádem tyhle ty nejasnosti nevznikají. Možná, že když se OrgPad prostě rozroste a budeme mít větší tým, tak najednou dojdeme k názoru, že tam tyhle věci chceme dělat. To samé já třeba nejsem moc příznivce automatického testování. Já si to prostě otestuju přes REPL a on ten kód se z ničeho nic nerozbije typicky. Tak jako, když mi tam vzniká, jako, že změním jeden chádek a rozbije se mi to někde úplně jinde, tak mám jako docela velký problém, že mám kód, kterým už nerozumím. Tak to typicky chci vlastně porozumět. Takže takové věci se moc často nedějou, to otestujeme. Když to dáme ven, tak nám velice rychle někdo oznámí, že je něco rozbitý, ale to fixneme do 15 minut a je to jako v pohodě. Ale jako myslím, že stabilitu máme dobrou. No.
Jako, jo, otázka je, jestli by se nedal ten vyspovej kód s těma závorkama, co jako ze začátku vypadly nepěkně, jak jinak vizualizovat. Já myslím, že to nějaký lidi zkoušeli. Nemyslím si, že z toho byly nějaké jako super skvělé výsledky. Mně prostě přijde, že to je jako jenom, že si člověk ze začátku nezvyk. Já už jsem si na tu syntaxi zvyk na to, že kdykoliv, když vidím JavaScript nebo něco, já to jako přečísumím, ale štve mě to. Jako je. Jo, takže jako myslím si, že to je spíš otázka zvyku, ale jako na první pohled to prostě některý lidi odrazuje. No. No. A to mi mě nešlo, mě šlo o to, že, že jsem přišel s tou myšlenkou, že jsem programoval na nějaké abstrakci na syntaxi a Lisp je proto nejlepší. Jo, jasně, jasně, myšlenka, jestli by to nešlo dělat. Já si myslím, že by šlo, jako že experimenty se v tomhle směru dají udělat a by to prostě fungovalo dobře, tak bych se tomu nebránil. Jako myslím, že by bylo to nějak zaintegrovat do OrgPadu a mít prostě jako, že bych takovým způsobem dělal nějak kód velký aplikace. A udělal si z toho idečko, ale jestli jako by to, jak by to fungovalo, to nevím. Jako. No, jsme si teda na konci, tak nevím, jestli nějaký dotaz, nebo půjdeme na jídlo. Jasně, vychodem s tím proporčním písmem si myslím, že by nebyl žádný důvod, prostě ten kód by se mohl zarovnávat, prostě místo, aby se zarovnával mezerama, tak by se zarovnal prostě na tu formu, že jo. Tam jako nebyl by žádný důvod, protože ty mezery musí být jako jo, monospace písmo v programování potřeba není, myslím si, že to je prostě historický jako důsledek, že historicky monospace byl nejjednodušší, no a v tom programování nějak furt jako jsme nějaký regresy prostě ještě z těch děrných štítků, že jo, 80 sloupců, no. A prostě ten se to jakoby tak moc neposouvá, no. A jako rozhodně si myslím, že proporční písmo by bylo lepší, ale chtělo by to prostě udělat speciální logiku na zarovnávání forem. To samé třeba, když děláte div kódu, změny v kódu třeba na Gitu, byste chtěli, aby to diffovalo formy, ne diffovalo řádky. To vám dělá bordel, že si vy něco posunete to o jednu úroveň dál a všechny řádky jsou jiný. Ale vy jste to jenom tu formu posunuli o úroveň dál. Tak napsat jiný div, taky nějaký pokusy na to byly. Vím, že se ta infrastruktura prostě výhodově zlepší a bude to prostě používat třeba na GitHubu nebo tak. No prostoru jako myslím, že jakoby hodně jak to zlepšit. Já jsem docela zkoumal takové věci a nenašel jsem nic uspokojivé, takže pokud vy neznáte nějaké takové řešení, tak asi... Myslím si, jako, že jsou to spíše to na úrovni jakoby experimentů, no, že prostě... Že jakoby prostě lidi s tím chodí a experimentují a zkouší, jak by co vypadalo, ale není to jako, že by to někdo fakt reálně šel a prostě byl by to do IntelliJ nebo nějaký jako idečko na to jako. Jo, dalo se třeba, že by byly nějaký barevný bloky, jo, místo závorek prostě do sebe zanořený. Ale jako jak to udělat, aby to bylo fakt použitelný, to